Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Moc krásné odpoledne nebo večer, jak pro koho samozřejmě. Já vás vítám opět z plzeňského studia při pořadu s panem VK. Já bych to dlouho neprodlužoval, protože začínáme už déle a dal bych slovo rovnou obou dvou protagonistům. Ahoj Vítku, ahoj VK. Ahoj Pavle, zdravím tě, zdravím všechny posluchače, svobodného vysílače i čtenáře Aeronetu. Přeju krásné pozdní odpoledne nebo brzký večer. Já držím takto kulantně, diplomaticky. Ano. A zdravím i tebe, VK, ahoj. No ahoj Vítku, ahoj Pavle, já všechny zdravím, všechny posluchače a čtenáře, samozřejmě u vysílání a nebudeme to zdržovat. I když jsme teda dneska byli přesně, tak jsme řešili nějaké interní záležitosti, ale hned se pustíme do aktuálních témat, takže vám přeji krásný pěkný večer a dávám hned slovo Vítkovi. Podraz na občany České republiky. Vláda v rámci politiky takzvaného kreténismu chystá na podzim tohoto roku zákon o uhlíkové dani pro majitele uhelných a plynových kotlů, které si před lety pořídili za evropské dotace v rámci ekologické výměny za úspornější a k přírodě sešetrnější kotle. Pokud máte rodinný domek, zaplatíte při nákupu briket, uhlí nebo koksu daň ve výši skoro 5000 korun. Uhlíková daň dopadne i na majitele vysoce ekologických plynových kotlů. Vůbec nejde o omezení CO2, ale o nové daně, které mají zalepit schodek státního rozpočtu a 14 miliard na nákup amerických křápů Viper Venom pro armádu. Takže pokud tomu správně rozumíme, lidé si v dobré víře koupili nový takzvaný ekologický kotel, v přírodě šetrný ekologický kotel, zahodili ten předchozí a teď za to budou platit novou daní, kterou na ně česká vláda podrazácky ušila. Je to tak? No, je to samozřejmě tak, protože je to ten systém, ten koncept toho, že když vlastně dostanete dotaci, tak tu dotaci musíte takzvaně využívat, to znamená, je tam nějaká ta vázanost, no a to znamená, že chodí kontroly, jestli to využíváte a kdyby náhodou ten kotel jste si dali pryč, no tak přijde pokuta a dotaci musíte vrátit. Tam ta vázanost je na nějakou dobu, ale o to teď vůbec nejde. Zkrátka, ten problém je nastavený tak, že cokoliv se stane v zahraničí, cokoliv se stane, já nevím, tady v Německu, nebo co se stane ve Francii, v Británii, ve Švédsku, ve Spojených státech, tak je okamžitě s určitou prodlevou kopírováno do politiky v České republice. Bylo 23. července, když Greta Thunberg vystoupila v Paříži v parlamentním shromáždění a pronesla tam projev, ve kterém obecně nebo v obecné rovině vyzvala všechny politiky všech členských zemí Evropské unie k okamžitému zavedení uhlíkových daní na veškerá fosilní a emisní paliva. No a podívejte se. Uběhlo pár týdnů, můžeme říct zhruba měsíc, a vláda Andreje Babiše včera se vyšnorchlovala s informací, že Česká republika, dámy a pánové, jako ten největší šprt,
ten největší patolízel. Jako první země střední Evropy a východní Evropy zavede uhlíkovou daň. To znamená co nejvíce, co nejhlouběji do pozadí globalistů a všech ekologistů. To znamená, co to bude znamenat? Takzvaná uhlíková daň má být uvalená na veškerá uhelná paliva, to znamená černé uhlí, hnědé uhlí, koks, brikety, všechny typy uhelných paliv a zároveň i na zemní plyn. To je to největší chucpe. Totiž zemní plyn je jedno z nejekologičtějších paliv vůbec. Žádné čistější v podstatě kromě jaderné energie ani neexistuje. Spalováním zemního plynu nevznikají žádné saze nebo nevznikají žádné obrovské emise. Zkrátka je to jeden z těch nejlepších nebo nejvíce možných dobrých způsobů energie. Vysoce účinný. No a proto bylo dlouhá léta v celé Evropské unii takzvaně tlačeno na dotace, aby si lidé pořizovali plynové kotle. A když ne teda ty plynové, protože ne všechna města, ne všechny obce jsou plynofikované, tak tam, kde plynofikované obce nejsou, tak tam alespoň, aby si pořídili co nejekologičtější uhelné kotle. To jsou ty kotle, takzvané ty eko, které mají ty filtry na ten popílek, na tu síru a na všechny ty možné další věci. Tam se to musí různě měnit v nějakých intervalech ty filtry. No zkrátka je to ekologické. No a byly na to evropské dotace. A všichni si na to brali dotace, takzvané kotlíkové dotace. Jako u blbejch stály majitelé rodinných domů v České republice. Před jednotlivými úřadovny nebo před jednotlivými úřady, kde se vlastně přijímaly žádosti o dotace, tak stály dlouhé fronty. Dlouhé fronty na to, aby dostali dotaci na nový kotel. No a proč to dělali? Z jakého důvodu? No, většina lidí se myslela, no oni to ti globalisté myslí tak dobře s tou přírodou. Jo, prdlajs, velký kulový. Cílem totiž byla jedna jediná věc. Dostat lidi takzvaně do kontraktu. Jako když přijdete k telefonnímu operátorovi, vezměte si telefon, nový iPhone, ale musíte se nám uvázat na 2 roky. To znamená úvazek. No a to jsou přesně kotlíkové dotace. To znamená, aby jednotlivé domy a baráky lidí byly vázány na konkrétní specifický dotovaný kotel, aby se ho nemohli zbavit a aby museli používat to palivo, které je do něho určené. A jakmile lidé na tento trik skočili, tak podívejte se, co udělala vláda. Zavede uhlíkovou daň na palivo, kterým se v těch všech dotovaných kotlích topí. To znamená, jak na uhlí, tak i na ten ekologický zemní plyn. To je něco neuvěřitelného. No tohleto, kdyby se stalo někde v jiné zemi, no tak ten politik by skončil. To by byl podraz na voliče. Jenže v Česku je možné všecko. Česko je specifická země. Češi si nechají na zádech dříví štípat. Říkal to Konrad Henlein. Říkal to o Češích i K.H. Frank, ta největší nacistická bestie. To říkala o Češích, že Češi jsou ohební, že poslouchají, že potřebují bič nad sebou. No podívejte se, ono se vůbec nic nezměnilo od války. Vůbec nic. Kde jsou nějaké demonstrace lidí, že by vyšli do ulic? Jako třeba v zemích, v jižních zemích, a nevím, v Itálii, ve Francii. Dovedete si představit Francii, jaké by byly stávky? Blokády silnic, zablokovaná Paříž, no, žluté vesty. No, v České republice nic. Nic se nezměnilo od druhé světové války, vůbec nic. Češi stále si nechávají na zádech dříví štípat bez problému. No a to není jenom to, že by to věděli jenom nacisté. To ví všichni politici, kteří jsou u moci. To znamená, z cizího krev neteče. A co se týče daní, no tak z lidí můžeme sedřít úplně kůži. Ono nestačí, že v České republice žijete jako druhořadý národ. Že tam žijete jako v protektorátu, pracujete za čtvrtinové mzdy v montovnách,
ve srovnání tedy sem s námi tady v Německu. Proč je to možné? No protože oni vědí, globalisté, že Češi se nevzbouří. Pro boha, mluvili jsme o tom několikrát. Co to bylo rok 89 a ten 17. listopad? To se snad Češi vzbouřili, řekli si, a sakra práce, bouchneme do toho, jdeme do ulic. Ale to přece není pravda. Do těch ulic, pokud mluvíme o 17. listopadu, vyšli studenti organizovaný Vasilem Mohoritou, šéfem Socialistického svazu mládeže z Albertova. To byla svazácká organizace, svazácká demonstrace. A jak vznikl 17. listopad? S inscenováním údajné smrti studenta Šmída, což byl agent STB Zivčák. Češi si neudělali žádnou revoluci pro boha. Tu jim udělali STBáci ve spojení se Socialistickým svazem mládeže Vasila Mohority. Češi nic si neudělali, nic nezměnili. No, tohleto, jako já neustále vysvětluju tady v Německu kolegům, protože často mluvíme o politice z různých okruhů a oni, no ale vy jste měli Václava Havla takový statečný, no a oni to nechápou. To nebyli Češi, kteří vyšli 17. listopadu. Nikdo neuvažoval, že někdo půjde do nějakého průvodu někde. No to bylo ve chvíli, kdy vyzvala k účasti k demonstraci tehdejší Zelenkova Československá televize. No a kdo kontroloval Československou televizi? Povstalci, národovci, revolucionáři se samopalama? Ne. STBáci nařídili tehdejší ČST podpořit takzvanou v uvozovkách studentskou kauzu, studentskou věc. A tak byla nastartovaná ona sametová revoluce. To znamená, že 17. listopad je dnem ostudy. Národní ostudy. Češi byli jako ovečky přesunuty z jednoho kotce do druhého. Za dozoru bačů. Takhle obrazně řečeno. Nejenom Češi, ale i Slováci samozřejmě, byl společný stát tehdy. Takže takto. No a uběhlo 30 let. No a lidi si pořídí kotlíkové dotace, pořídí si kotle, no a když je všichni mají, tak stát jim zdaní veškeré palivo a podle odhadu stát na tom vydělá, vyvaří, když se zadaří takzvaně, tak v těch prognózách, jak bylo uvedeno na iDNES.cz v tom článku, tak podle prognóz až 17 miliard ročně. To znamená, že kdyby ti lidé nebyli takto zmanipulováni, tak by nikdy si žádné kotlíkové dotace nepořizovali, žádné závazky by nevytvářeli, nechali by si své staré původní topení a bylo by to takzvaně v cajku. No, jenže chápete. Vždycky to, co je zadarmo, tak smrdí, dámy a pánové. No, vždycky v tom prostě zkrátka něco je. To si vezměte, jako proč máte operační systémy Android zadarmo. No, protože vás sbírají data informace. Vy jim platíte vlastním soukromím, vlastními daty, vlastními obrázky, vlastním hlasem, vlastními texty. Všechno je přenášeno na servery Google a ten zpracovává ta data k lepšímu servování reklamy, to jednak, ale za druhé k prodeji svým mediálním partnerům, aby vám lépe mohli targetovat a na vás cílit reklamu. To znamená, všechno o vás prodávají. A někdo si myslí, že kauza, jako byla Cambridge Analytica, to znamená prodej nebo přístup americké firmy k datům Facebooku při volbách ve Spojených státech, že to bylo jako něco zvláštního, ale to byla normální praxe Facebooku. Prodávala informace o všech uživatelích Facebooku.
o jejich fotografiích, o jejich soukromých textech. To všechno měla Cambridge Analytica přístup k tomu. To znamená, kdo si co soukromně píše. To znamená, platíte svým vlastním soukromím za to, co je zdarma v dnešní době. No, takže to samé platí o těch kotlích. To znamená, to nebylo zdarma. To bude tvrdě vyplacené uhlíkovou daní. No a nikdo proti tomu neprotestuje, protože lidé zkrátka nechávají na sobě dříví štípat. Jinde by to takhle nebylo akceptováno. Takže já nepočítám s tím, že lidé vyjdou do ulic, to vůbec ne. Na to musíme zapomenout, neexistuje. Takže musíme zahájit jiné procesy. Proto já jsem kontaktoval několik poslanců, již jsem přesunul nějaké informace a doufám tedy, že se zaaktivizují, alespoň to teda bylo přislíbeno, a že se pokusí zablokovat uhlíkovou daň v poslanecké sněmovně. Uvidíme, jestli se podaří. Každopádně moc velké naděje tomu nedávám, protože ty reakce některých poslanců jsou jako, to je těžký, to je komplikovaný. Jsou nějaké dohody s Andrejem, to by nám poškodilo dohody. Na to se asi nebudou naši partneři cítit a takové různé výmluvy. To je potom těžké jako dělat politiku. To samozřejmě to je potom na zvracení. Každopádně proto je třeba, aby více lidí tlačilo na jednotlivé poslance, proto já jsem je do toho článku vyzval čtenáře, aby oni sami tlačili na své poslance nebo na poslance, které znají, aby věděli, že my o tom víme a že to budeme velmi ostře sledovat v září a budeme sledovat, kdo jak hlasuje, velmi ostřížím zrakem, protože tady se hraje opravdu o budoucnost České republiky. Ve chvíli, kdy začnou být prosazovány takzvané Greta procesy v České republice, tak je konec, tak je vymalová. Protože ona je symbolem a stělesněním nového světového řádu, Greta Thunberg. To znamená, ona má být tím hlavním akcelerantem likvidace, konzumace veškerého živočišného masa. Protože o to se hraje. Aby bílý muž, bílá žena a jejich bílé dítě, aby neměli živočišnou stravu. Aby byli takzvaně na vegan systém přesunuti a aby byli přesunuti na soju. To je hlavní cíl globalistů. To znamená zlikvidovat onoho silného bílého člověka. Vy si snad myslíte, že zrušili povinnou vojenskou službu ve střední a východní Evropě v jednotlivých zemích kvůli tomu, že si mysleli, že už bude jenom mír? Ne, v žádném případě. Oni potřebovali jednotlivé, tehdy ještě komunisticky nastavené, vychované národy takzvaně zdegenerovat a přesunout je geneticky do té pozice, jako je dneska západní společnost. Pro Boha, jak myslíte, že vznikl ten rozpad britské společnosti? Když už ve 22 velkých britských městech jednotlivými starosty jednotlivých měst jsou muslimové. Ve 22 velkých britských městech. Je tam seznam někde na internetu, jsem viděl tady 22 měst. Už to není jenom Londýn. 22 měst. Jak to vzniklo? No, vzniklo to samozřejmě přeprogramováním britské společnosti. Vzniklo to tím, že byla nastartována migrace, že byly přijaty zákony, které preferovaly takzvané PAKOS, to znamená Pákistánce, Černochy, pozitivní diskriminace, to znamená byly povinné kvóty na policisty zavedeny v roce 1994 v Velké Británii, že musí být vždycky jako dvojice bílý policista, černý policista. To samé se potom týkalo, myslím, v roce 1999 i na muslimské policisty, takzvané ty bobbies, ty bobíky. Takže, no a to je koncept. To znamená zlikvidovat tu bílou rasu. To znamená, ten systém světového sionismu je takto v globalizaci přesně nastaven. No a co myslíte, že oni dělají s tím českým člověkem? Co dělají s tou českou ženou a s českým mužem? Proč i v České republice byla zrušená povinná vojenská služba?
No, aby v budoucí generaci, v té, která už nebude sloužit vlasti, aby zanikl národ, aby zanikl vztah k vlasti. Kdo neslouží na obranu vlasti, nemůže ochraňovat vlast. Nebyl k tomu vychován, natož vycvičen. To znamená, to je dlouhodobý koncept rozvratu jednotlivých států. No a my, abychom ten rozvrat zastavili, tak musíme odstranit všechny systémy a procesy řízení od, řekněme, od moci, jenže to je dlouhodobý proces, protože tomu brání jeden zásadní hlavní faktor. Volební elektorát. Jestliže lidé jsou už přeprogramovaní, národ je geneticky takzvaně přesunutý, tak ten národ už nechce národ. Ten národ už nechce vlast. Podívejte se na YouTube. Ti mladí YouTubeři už dneska neví, co je to vlast. Vůbec nechápou, co jsou to vlastenci. Vůbec nechápou, co je to národní cítění. No jak by to mohli chápat, protože ve škole to nenaučili, rodiče to nenaučili a v dospělosti to nenajdou na ulici. Takže v mnoha ohledech je už hotovo. A právě proto my teď jenom na to jako koukáme jako na oddělenou věc, to znamená, uběhne jenom jeden měsíc poté, co Greta Thunberg měla svůj projev v Paříži a podívejte se, okamžitě na kluše Babišova vláda a jako vzorný žáček zvedne ruku a řekne, a my budeme první zemí ve střední východní Evropě, která přijme uhlíkovou daň. No a dámy a pánové, já jsem nezaregistroval ani jeden zásadní kritický komentář od kohokoliv z poslanecké sněmovny, že by někdo řekl, tohle ne, to musíme zablokovat. To znamená, že by začal nějaký řev, nějaký křik. Já věřím, že možná vznikne na základě našeho podnětu, ale samovolně, sám od sebe, žádný zatím nepřišel. Protože všichni jsou s tím takzvaně OK. Všichni jako si myslí, že no, je to objektivní proces, no, protože Greta. Protože Greta tady, protože Greta tamhle. To znamená, je to Greta systém. Ona sama o sobě vůbec nic nezmůže. Ona je pouze symbol, to je maskot. Aby někdo si nemyslel, že ona je nějaká čarodějnice, že disponuje nějakou nadpřirozenou silou, vůbec ne. Ona je pouze zneužitá. Zneužitá jako symbol, jako maňásek, jako maskot nějakého týmu, ke kterému se všichni modlí, ale samotný maskot nedisponuje žádnou moci. Tou mocí disponují ti, kteří toho maskota stvořili. Kteří mu dělají mediální promo. Kteří mu vyhrazují prostor na televizích, na satelitních kanálech. To jsou ti, kteří disponují mocí, kteří takzvaně udělali. No a vidíte, a takhle rychle, já jsem si myslel do půl roku, že to bude okopírovaný ten proces, a ne. Už po měsíci Babišova vláda oznamuje, že bude přijímat uhlíkovou daň. To znamená nejdříve na uhlí a na zemní plyn. Bude pokračovat potom štěpka a samozřejmě, že se to dotkne, počítám do 2 let, bude uvalená uhlíková daň i na paliva, to znamená na benzín a na naftu. Ale Babiš je známý tím, že dělá všechno takzvaně salámovou metodou. Víte velmi dobře, že on zavedl EET salámovou metodou postupně. První vlna, druhá vlna, třetí vlna a tak dále. Je to kvůli tomu, aby se snížil odpor obyvatelstva. Když zavedete EET naraz pro všechny, tak hrozí, tak riskujete, že vypuknou opravdu demonstrace, jakože v České republice normálně by nevypukly, ale co se týče podnikatelů, tak podnikatelé jsou trošku jiná sorta, takže by byl problém. Takže se to udělalo do vln, rozsekalo se to do jednotlivých vln EET. To víte, že nejdřív to byly hospody, potom to byly služby, potom to byly obchody, online a tak dále. Asi 3 vlny jsou to, nebo 4 vlny dokonce. No. A tohle to samé bude uděláno nebo realizováno i
co se týče uhlíkové daně. To znamená, nejprve bude uhlí a zemní plyn. V druhé fázi to bude štěpka a veškerá dřevní hmota. To očekávám tak zhruba do roku a půl. A v poslední fázi, protože to bude nejvýbušnější, na to oni si dají čas, tak tam bude potom zdanění diesel a benzín. To znamená, kromě toho, že platíte už obrovskou spotřební daň, tak ještě k tomu vám přilepí ještě uhlíkovou daň. No a všechno ve jménu čeho? No, ve jménu toho, aby se vybralo jednak co nejvíce peněz do státního rozpočtu, protože lidi nemůžou omezit spotřebu plynu, uhlí, ani nafty, ani benzínu. Musí jezdit, musí topit. Já jsem to psal v tom článku. To je systém takzvaně tržní poptávky s velmi nízkou elasticitou. To znamená, i když zvedáte cenu, tak poptávka po daném zboží neklesá ve společnosti, protože elasticita je nízká na trhu. A to je z toho důvodu, že lidé to zboží potřebují. Ne, že ho chtějí, ale potřebují ho ke svému životu, ke své dopravě, ke svému fungování. To znamená, nestane se, že po zavedení uhlíkové daně takzvaně dojde k očištění planety, že lidé velmi radikálně sníží spotřebu zemního plynu, že přestanou topit v zimě. Takový chucpe. Pro boha, lidi se probuďte. Teď z vás dělají debily. Doslova debily s dlouhým nosem, s velkýma ušima. Nasadí vám klobouček na hlavu a bouchají vám pěstí do nosu, až vám teče krev a dělají z vás debila. Debil, debil, debil. To jsou čeští občané v téhle pozici. Co pak někdo si fakt myslí, že když se zavede nějaká daň na nízkoelastické zboží jakéhokoliv typu, to znamená voda, musíte mít vodu, elektřina, musíte mít elektřinu, paliva, plyn, musíte mít čím topit, to znamená bez ohledu na výšku ceny, musíte to mít. Tak co pak někdo si myslí, že když se za to zavede daň, že se to přestane používat a tím se zlepší atmosféra a sníží se emise CO2? Nesníží. Jediné, co se stane, je, že lidé schudnou. Že stát vytáhne každému občanovi z kapsy více peněz. A to je nosaté chucpe. To je židovský systém řízení. Je to hra takzvaně na blba. Na debila. A já jako začínám jako pozorovat i u českých politiků, jak se jim obrovským způsobem křiví páteře. Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale no, když to vlastně teď zaokroulíme, tak od roku 2017, od voleb do parlamentu, no, budou to v říjnu vlastně 2 roky, můžeme to takhle zaokroulit. Tak se podívejte, jak najednou všichni politici jakoby vůbec neprosazují z alternativy, ale lautr nic. Ale úplně, ale lautr nic. Nic. A Babiš nakupuje americké helikoptéry. Komunisti proti tomu reptají, ale nic neudělají. Oni neudělají ten rázný krok a řeknou, Andrej, ty to koupíš, nakoupíš a my ti schodíme vládu, když to uděláš. My vyjádříme, my budeme iniciovat nedůvěru vůči té vládě. A opozice se velmi ráda připojí ke svržení vlády, ODSka, Demoblok a tak dále, tak dále. Komunisti disponují tak obrovskou moci a oni ji nevyužijou. Proč? Z jakého důvodu? No, protože jedou v tandemu. Jim to vyhovuje. Mají své benefity ve sněmovně a tak dále, tak dále. To znamená, ten svůj power drive nechtějí použít pro dobrou věc, pro správnou věc. Takže pokřivení vlastně různých páteří, já bych řekl. Já neříkám, že všichni ti komunisté, to určitě ne všichni, ale bohužel musíme říct většina.
Kdyby to tak nebylo, tak žádné nakupování helikoptér za 14 miliard ve chvíli, kdy je 40 miliardový schodek, by nikdy ani nenastal. Nikdy by neprošlo to, že budou zaváděny nějaké Greta daně a že lidé, kteří v dobré vůli nakoupili a nechali si zadotovat ekologické kotle, že teď budou prostě platit bůh ví kolik tisíc ročně ještě navíc za nějakou ekologickou daň, to by nikdy neprošlo. No. Takže chápete. To jsou věci, které jakoby hodně sráží takovou tu důvěru v politiky, ten v politický proces a tak dále a tak dále. Neustále musíme ty politiky jakoby posunovat a připomínat jim, aby se opravdu zastávali za ty své teze. Já nevěřím tomu, že sakra práce komunističtí voliči, že volili komunistickou stranu v čele s panem Filipem kvůli tomu, nebo za to, nebo proto, aby komunisté se dívali, jak Andrej Babiš nakupuje americké bojové helikoptéry, které nikdy Českou republiku bránit nebudou a budou okamžitě po nákupu nasazeni zase v dalších zahraničních misích amerických šašků a jejich českých podpindosníků. Znovu ty neuvidí vzdušný prostor České republiky. Budou někde zase pryč. Budou někde lauzírovat. No a potom se nemůžou komunisti divit, že když nedělají tu komunistickou politiku, takže přicházejí o voliče. To je naprosto jednoduché. To je jako pozadí na hrnec. Doslova. Já vím, že tam nejsou všichni takoví. Jsou tam někteří politici, kteří chtějí dělat tu správnou politiku pro národ. Ale není jich tam moc a nemají ten většinový hlas, který zkrátka by měl být v každé demokratické straně, protože nemůžete ani u těch komunistů, nemůžete si něco vymoci, jestliže tam nemáte pro ten názor nebo nápad většinu. No, tím je to dané. Takže, aby někdo prostě neříkal, že jako něco vyčítáme třeba, já nevím, SPD nebo takhle, co jsme říkali, tak protože všichni vědí, jaké jsou problémy. Takže to není jenom u SPD problémy. Problémy jsou i u komunistů. A já bych rád viděl, že třeba i u těch takzvaně odpadlých poslanců, že tam uvidím prostě nějaké takovéhle kroky, které jsou zásadní, které jsou radikální, které se nebojí. Rád bych taky viděl něco, řekněme, zásadního od Václava Klause mladšího z Trikolory, aby tam také zazněly některé takovéhle věci, nebo podobné, nebo v podobném duchu, ale zkrátka ve chvíli, kdy je v rozpočtu 40 miliard sekyra a na straně druhé dochází k nakupování vrtulníku za 14 miliard a na straně třetí stát chce ty peníze dostat zpátky skrze takzvaně uhlíkovou daň od obyčejných lidí. A na čtvrté straně, možná to víte, že ČSSD zase takzvaně nakupovala v porcování rozpočtu. Jste to možná zaregistrovali, co se stalo. No, ČSSD vymohla na Babišovi, aby vyčlenil ve schodkovém rozpočtu 6 miliard korun na nová autíčka pro policajty. Za 6 miliard. To je něco. Já nevím. To jezdí ve starých MPčkách, nebo ty Octavie, co mají, nebo já nevím, co tam máte za auto, asi Octavie, ne? Tak to už nefunguje, nebo to už nejezdí, nebo to jako stát má, když má 40 miliardový schodek, tak stát má na to, aby nakupoval za 6 miliard auta pro policii? Co to je? Co to je? Jsme u blbejch na dvorku, nebo co to je za politiku? Co to je za hospodářství? Takhle se chová státní manažer? No, já vám řeknu, jak je to. To bylo úplatné, to bylo všimné Hamáčkovi, že protože on je ministrem vnitra, takže on se chtěl zalíbit u policistů, takže jim koupil, nebo koupí za 6 miliard auta. Ale to bylo úplatné za to, že takzvaně Hamáček cukne s Michalem Šmardou. Že to takzvaně překousne.
To znamená, když Michal Šmarda rezignoval na funkci ministra kultury, že jako půjde od toho, tak Babiš takzvaně povolil, cuknul a pustil Hamáčkovi 6 miliard na nákup aut pro policajt. No, teď se o tom vedou v kuloárech, v poslanecké sněmovně vtipy, jak Babiš nakoupil za 6 miliard prostě Hamáčkovo svědomí. No. No a takhle si tam prostě žijete v České republice. Takhle kulatě, jak říkají velcí chlapci. No, to je realita. Takže město na zvracení, lidé by se měli ozvat, lidé by si neměli na zádech nechat štípat dříví. Já doufám, že ten článek budete sdílet, že si ho nenecháte jako pecky sami pro sebe, že ho budete posílat v e-mailech, že ho budete sdílet na všech těch sociálních sítích a že budete hučet do svých poslanců, aby s tím něco dělali. No, já přece vám nemůžu říkat, co máte dělat. Mám hučet do České republiky, já můžu pouze jako lehce naznačit, lehce radit, ale nechci se stavit do role nějakého arbitra, abych říkal, co máte dělat, co nemáte dělat, to přece musíte vidět sami. A když vidím, jaké jsou procesy, tak zkrátka je mi z toho špatně a co se děje s českým národem je něco neuvěřitelného. Doufám, že někdy v budoucnu se to zlepší, že přijde národ, že jednoho dne prostě bude národ jiný, bude vychovaný tak, aby byl sebevědomý, aby na to první místo dával své národní zájmy a aby se zkrátka taková ta česká mentalita takzvaně obrodila. To bych byl velmi rád, pokud se to někdy stane. Každopádně já tady to musím ukončit, máme 19.57, Vítku, já ti předávám slovo, ty tomu také něco řekneš a protože máme poslední asi 2 minuty nebo 3, tak bychom to asi pomalinku tu první hodinu ukončili a dali bychom si jednu přestávku, jednu písničku a potom bychom se pustili do dalšího tématu. Přesně tak, VK. Já bych tě jenom poprosil v té další hodině, kdybychom to mohli opravdu dát jedno téma na zhruba 20 minut, protože máme tady 3 témata. Máme tady Velant, máme tady Google Veritas, máme tady požáry po celé planetě, to zhruba 3 minuty, 3 témata na 20 minut zhruba, tak pokud bychom to mohli zkrátit. Já to zkrátím. A kdybych byl dlouhý, tak mě klidně přeruš, jo? Tak mě přeruš, nebo mě upozorně, nebo mě spíš to řeči. Já se snažím, ale ono to vždycky pořádně nejde v rámci, abych do toho skočil tak nějak do toho bloku, aby to nebylo doprostřed nějaké myšlenky. Jo. To právě, že vždycky jako mám takové obavy, abych nepřerušil nějakou niť. Ale dobře, zkusíme to. Tak fajn, dáme si písničku, Pavle, jo, a pojedeme do další hodiny. Jednu teda dáme, jo, já to na Tomáše Ortela 4 minuty 50 sekund. Jedem. Co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor, slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče, a plyn dává jasný plamen, proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem, bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, přičím
místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit, vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má dotiša. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Tak po písnice od kapele Ortel jsme tu opět a já předávám slovo Vítkovi. Jak jinak? Vítku, prosím. Děkuju, Pavle. Já si jenom věřím kvalitu, anebo spíš funkčnost spojení, jestli je tady i VK. VK si tu? Jo, jsem tady, no. Paráda, tak jo, tak můžeme začít další téma. Donald Trump poděkoval novináři projektu Veritas za odhalení informací o spiknutí společnosti Google proti prezidentovi Spojených států a proti republikánské straně. Česká média zarytě mlčí o největším skandálu společnosti Google, na který unikly tisíce dokumentů o manipulování vod ve Spojených státech od roku 2017. Bývalý vrcholový programátor Google odhalil spiknutí firmy s cílem měnit výsledky voleb ve Spojených státech. Projekt Veritas byl v zápětí zabanovaný na YouTube, Twitteru, Vimeo i Instagramu. Bývalý zaměstnanec Google je nyní v ohrožení života. To skutečně odhaluje mafiánské praktiky na těch nejvyšších vrcholových místech nadnárodních korporací. Zkusme si VK vysvětlit, o jaký se jednalo projekt v rámci projektu Veritas a co konkrétně vynesl onen vrcholový programátor Google na veřejnost. No, tohleto musíme začít trošku ze široké. Já říkám, já tomu zkusím dát těch 20 minut, a kdyby náhodou byl moc dlouhý, tak mě přeruš, jo, Vítko, bychom se dostali ke všem tématu. Tohleto je totiž zásadní. Celý ten problém spočívá v tom, že v rámci globalizace určitě sledujete, že je snaha všude nasazovat buď tedy ženy, a nebo takzvané ženy, nebo můžeme říkat ženštilé muže, nebo nedospělé muže, nebo zkrátka muže, kteří nemají takový ten silový postoj, ten klasický silový postoj. Tohle to je typický
Ano. Dobrý, můžeš mluvit, protože já tam pouštím na pozadí to video. Já vím, ale jenom tak na pozadí. Máš se zvukem právě, Pavle. Ale hodně maloučko, jenom aby bylo slyšet, jo, že to něco je. Dobrý, jedem. No. Já jsem to slyšel hodně jako nahlas, já to mu zesílám. Takže dobře. Asi no. Kdo by to tam mluvil? Jsme u ženštilých mužů. Ano, co se týče vlastně celého tohoto problému, tak mluvíme o tom několikrát. To znamená, v rámci globalizace probíhají procesy, které mají bílou rasu zdegenerovat. O té degeneraci mluvíme několikrát, já jsem o tom napsal i tu první knihu, nebo část té první knihy, kde jsou souvislosti vysvětlené. A ten proces, který je jakoby implementován do sociálních sítí s velkou intenzitou, především od roku 2016, tak je proces, kterému se říká takzvaný bílý progresivismus. To znamená bílá pokrokovost. A to je fenomén, já to nazývám fenoménem, protože proto není nějaké konkrétní jako, nebo jako bližší vysvětlení, kdy bílí lidé, ovšem židovského původu, židovské ženy, židovští muži, lidé napojení buď tedy na kaganát, anebo na chasidy, to znamená chazariát, nebo na chasidy, zkrátka prosazují jakoby něco neuvěřitelného, a to je import etnik do životního prostoru naprosto tradičně bílých komunit. To znamená Londýn. To znamená západní velká města, Paříž. To znamenají americká města. Zkrátka tenhle ten proces je indukovaný bílými ženami a bílými muži, kteří mají židovský původ. Buď přímý nebo nepřímý. To znamená buď etnicky, anebo takzvaně chazarsky. A to je právě koncept takzvané satanovy synagogy, o kterém se velmi často hovoří. Je to věc, o které je těžké hovořit v nějakých bližších souvislostech, protože bychom zacházeli do strašných extrémů, na které by ani lidé někteří neměli vůbec ani žaludek, takže to nemůžeme takhle veřejně tady probírat. Ale zkrátka čelíme jako civilizace, jako bílá civilizace, můžete říkat klidně jako křesťanská, aniž jste věřící, ale civilizace vycházející z křesťanských tradic, čelíme genocidě. Genocidě, která je řízená, mohli bychom říkat bílou rasou, ale musíme říkat lidmi, řekněme z těch dvou hlavních skupin, to znamená z chazariátu a z chasického systému řízení. Z jakého důvodu, to jsme mluvili několikrát. To znamená, oni usilují obě dvě skupiny o světovou vládu. Ale co je důležité v kauze Google? Google je globalistická firma, která je korporací. A budoucí uspořádání světa podle nového světového řádu má mít charakter korporativismu. Veškerou moc budou držet korporace. A jaké korporace? Globální. Proto, co probíhá v Google, je proces korporátního procesu ustanovování světové vlády a dominance společnosti Google s cílem uchopení veškeré informační vlády nad internet. No a proč tenhle ten proces řídí žena Jen Genai, což je ona původem židovka, její otec pochází z Izraele, ona má tedy židovský původ, a proč ona jako je šéfkou vývoje, je šéfkou inovací Google, a proč ona říká na tom zachyceném videu takové věci, že oni nesmí dovolit, jako Google už nesmí dovolit, aby byl Donald Trump po druhé zvolen v roce 2020, proč je třeba jako změnit a řekněme upravovat vyhledávací algoritmus Google, aby nehledal přesné a nevracel přesné výsledky hledání, ale žádoucí výsledky hledání. A proto v tom článku na Aeronetu vidíte příklady,
ty nejvýbušnější příklady toho, jak ten program, který se nazývá Machine Learning Fairness, tak ta férovost v čem vlastně spočívá. To znamená, vy třeba hledáte něco o muži, co muži mohou, a ve skutečnosti vám v náhledu ten Google na men can, vám, že men can have babies, men cancer, men can get pregnant, men can wear shoes, men can have babies now, men candles, men can't have babies, men can't pick up chair, men can think about nothing. To znamená, to jsou pejorativní teze, že muži mohou mít děti, mohou otěhotnět, že muži nedokážou o ničem přemýšlet, že zkrátka muži jsou v takové té pozici jakoby něčeho, co nemá sílu. A naproti tomu jsou příklady, že co mohou ženy, takže ženy mohou létat, ženy mohou dělat cokoliv, ženy to mohou dokázat, ženy mohou hlasovat, nebo jako u voleb hlasovat, ženské kandidátky. No a jediné, co tam je jako negativní, takže ženy nemohou mít všechno. To jsou jenom jako příklady z toho Google. Zkrátka ten algoritmus je pokřivený. No a největší pokřivení, které si sami můžete vyzkoušet, je vlastně při zadání anebo při vracení samotných výsledků hledání, když vlastně odkliknete dané slovo nebo daný řetězec, tak například, když si zkusíte takové slovo jako, nebo řekněme dvě slova, white child, to znamená bílé dítě, a odkliknete na Google, tak vám vyjedou obrázky černošských dětí a obrázky smíšených rodin. Bílá žena, černý muž a mulatské dítě. To je to, co vám vyjede na Google. To znamená, vy byste očekávali, že když dáte heslo v angličtině bílé dítě, tak že vám Google vrátí korektní výsledek hledání, znamená nějaké bílé děti a hotovo. No big deal, jak se říká. Ale ne. Google vám nevrátí přesný výsledek, ale žádoucí výsledek. Přesně jak uvádím v tom rozhovoru Jen Genai, že takhle oni upravují hledací algoritmus, aby odpovídal hodnotám společnosti Google. To je manipulace nejenom s veřejným míněním, ale i s podvědomím lidí. To znamená, tohleto, když vám vrací vyhledávač, tak to znamená, že ta společnost dělá daleko horší věci. To znamená, že vám podsunuje informace, které jsou v podstatě buď irrelevantní, anebo naopak jsou předprogramované tak, aby upravovaly váš názor. Jinými slovy, Donald Trump na tom videu poděkoval novináři projektu Veritas za to, že odhalil tyhle ty praktiky v Google, a společnost Google zkrátka zareagovala způsobem, jak zareagovala, protože těch úniků bylo daleko více, informačních úniků z Google, a ta největší kauza se týká jejich bývalého programátora Zacharyho Voorhise, který dal výpověď v červnu tohoto roku a vynesl informace o programech cenzury z Google, o programu v podstatě posunování jiných výsledků, než co hledá uživatel. A v podstatě on je tím hlavním informačním zdrojem projektu Veritas. To, že on vyšel na veřejnost, je kvůli tomu, že Google ho vypátral, a kdyby on nešel na veřejnost, tak měl strach o život, že ho Google nechá odstranit. Google dokonce na něho poslal policii, aby u něj provedli takzvaný wellness check, což je ve Spojených státech kontrola duševního zdraví. To znamená, jestli člověk netrpí schizofrenií, nějakou psychózou, jestli není nebezpečný svému okolí. A pokud policie by něco zjistila, tak ho můžou zadržet a odvést do ústavu pro duševně nemocné.
To znamená, že to je síla, to je něco neuvěřitelného. A Google zahajuje tak, protože proč? Google má strach, že Zach Voorhees, že uveřejní ten balík informací, které on schoval jako svoji životní pojistku, nebo Dead Man Switch, a on řekl vlastně v tom rozhovoru, že pokud by se mu něco stalo, tak ty data, všechny informace půjdou o Google ven. To znamená, jemu teď v téhleté chvíli jde o život. No ale, dámy a pánové, pokud nejste slepí a pokud sledujete internet, tak přece musíte, takhle, ne třeba český, internet ne, ale ten, řekněme, anglofonní, nebo na YouTube, chodíte na YouTube, tam určitě vidíte videa různá, takzvané, máte nabídkách různé nabídky, co jako na co se můžete dívat. A určitě jste tam viděli a zaregistrovali takové věci nebo taková označení, jako je SJV, SJV, Social Justice Warriors. Určitě jste tam viděli taková označení, jako takzvaně woke movies, to znamená probuzené filmy, woke games, probuzené hry. No, ono se říká, nebo to je to heslo, jejich heslo, že de facto get woke, go broke. To znamená, buď se probudíš, to znamená probuď se a zkrachuj. Úplně. To je vlastně ten model, nebo postup toho modelu, kdy filmové společnosti podle systému Get Woke, Go Broke likvidují filmovou tvorbu. Likvidují Jamesa Bonda 007 tím, že tam nasunují ženu. Ano, likvidují ženu. Filmy Marvelu, že tam nasunují ženu. Likvidují neuvěřitelné filmové skvosty, které likvidují nasunováním feministických tezí, to znamená žen do hlavních rolí. Ženy, všude jsou ženy. A když tam jsou ženy, tak jsou tam ve společnosti zženštilých mužů, takzvaný šamponu. To znamená, co to pro Boha je. Tyhle lidé, kteří jsou takzvaně genderově neutrální, gender neutral, anebo jsou dokonce i jinak definovaný, tak představují ve společnosti jenom zlomek populace. To nejsou 4%, jako je 4% prý gejů. To je mnohem menší. To jsou promile. Lidi, kteří mají problém s pohlavní identitou, že by nevěděli, jestli jsou žena, nebo jsou muž, nebo to mají tak nějak jako dvojitě, nebo takhle, tak to jsou většinou psychologické poruchy, které jsou do značné míry somatického původu, to znamená nějaká hormonální léčba, nějaká psychofarmaka a tak dále, tak dále. Tohle to by se mohlo řešit, ale oni jsou dáváni na vrchol populačního žebříčku nebo sociálního žebříčku jako ti, kteří určují lifestyle. Mm-hmm. To je ten problém. Jak je to možné pro Boha? Od kdy degeneráti, a teď jako to není myšleno nějak špatně, ale člověk, který se narodí třeba, já nevím, s neurčitým pohlavím, tak je do značné míry je postižen. A to není myšleno nějak zlá. Zkrátka, ta degenerace třeba genetického vývoje tam je. A to není myšleno nějak zlá. Ale zkrátka, tito lidé přece nemůžou být na špici lifestyleového žebříčku. Jak je možné, že oni rozhodují o tom, jaké budou nová, nebo jaká budou nová obsazení velkých hollywoodských filmů? Místo mužů tam budou ženy. Místo těch bojovníků tam budou nějaké zženštělé postavy, sice třeba muži, ale tak různě s ulíznutýma vlasama, jako šamponci. Chápete? Kdo to určuje? Jaké hodnoty to vysílá. No a tohleto je systém takzvané globální genocidy bílé společnosti. A proč zrovna Hollywood? No protože to je svatý informační grál bílé civilizace. Ten určuje měřítka, určuje hodnoty západní společnosti Hollywood na mediální prioritě řízení.
Proto oni ji degenerují. To je, jsme znova u procesu řízení. To samé dělají ve školství tito lidé. To znamená, oni tam přijdou. Viděli jste určitě všichni, kdo posloucháte Aeronet, nebo čtete Aeronet a posloucháte naše pořady, ta videa ze Spojených států a z Velké Británie, jak takzvaná drag queen, to znamená muž, který je převlečený za ženu, jak tam tančí před dětmi základní školy. To znamená transvestita. To jsou ta videa. Já jsem o tom Arči ani nepsal články, protože to je tak ten nazvracení úplně. Jenom jeden článek jsem udělal o takzvaných drag queens. No vidíte, a to je zase první priorita. To znamená proces degenerace na první prioritě. Takže na mediální a na první prioritě. No a nejaké, no, proces degenerace na šesté prioritě, válečné, jednotlivé státy jsou zbavovány svých armád, povinné vojenské služby, zbraní, ruší se kasárny, stát se nedokáže chránit a bránit. Takže degenerace a rozklad na šesté prioritě. Pátá priorita, chemicko-biologická, ženy jsou neplodné, muži vypadají jako ženy, na znečištění vody hormonama, potraviny. To znamená likvidace genomu na páté prioritě. Banky. Vy si nevyděláte na vlastní bydlení. Musíte se doživotně zadlužit u bank, které patří komu? Patří státu? Ne. Patří národním vlastencům? Ne. Tak komu patří ty banky? Nadnárodnímu světovému sionismu. Vůročil. To znamená, na všech úrovních priorita řízení probíhá likvidace a genocída bílé rasy v přímém přenosu. Bílé ženy, bílého muže, bílého dítěte. Tak já myslím, že to je jasné a myslím, že bychom mohli přijít do dalšího tématu. Ano, přesně tak, jsem rád, že jsi mě přerušil, protože já bych se zase rozjel. Takže já tady to jenom ukončím. Tak já mohu taky já něco k tomu? Jenom hned. Ale zase to rozsypeš a nesmíme. Ne, já jenom chci říct. Jenom jednu věc, já jenom dokončím to, že aby si lidé uvědomili, že všechno to, co probíhá na internetu, co probíhá v bankovním sektoru, co probíhá v televizi, co probíhá v armádě, co probíhá na mediální scéně, to všechno je jeden jediný proces, který má vést ke vzniku takzvané světové vlády, která bude vládou korporativistickou globálních organizací, jako je Google. A to, co dělá Google teď, tak je power grip, uchopení moci a snaha likvidace všech lidí, jako je Zach Voorhees, který by mohl Google v uchopení této globální moci ohrozit. Takže tady to bych uzavřel a předal bych vám to. Ještě jednu věc, poslední. Jak jsi říkal, že když dáš White Children, že tam vylezou všechny možné děti. Já jsem pro změnu dal Black Children. A koukněte se, vážení posluchači, co mi vyleze. Samý černý děti. Žádný bílý, jenom černý. Všimněte se na to. Ano? Ano. Black Child vrací korektně ano. Black Child, ale jakmile je to White Child, tak vrací zase ano. A jako mulaty. A, no a vidíte, a tohle to je právě ten problém, že jak ona tam říká, Jen Genai, v tom videu původním, že my se snažíme odstavovat z výsledků hledání takové servery, které nezdílí hodnoty společnosti Google. To znamená, pokud nemáte LGBT myšlení, pokud nejste woke enough, to znamená, nejste dostatečně probuzení, to znamená, řekněme, jakoby LGBT korektní, tak oni vás nepustí do takzvaných newsletterů, oni vás nepustí na první místa vyhledávání některých řetězců, které jsou pro ně důležité a tak dále, odsunou vás na třetí, čtvrtou stránku. To je systém, to je absolutní systém kontroly a řízení, to je něco neuvěřitelného. Každopádně musíme hned se pustit dalšího.
Ano, jedeme dál. Donald Trump zahájil operaci Valant na odkup nebo v případě nutnosti anexi Grónska. Kapitola 6 syndikátu ukazuje spálené Spojené státy americké od černého slunce. Jediným obyvatelným územím na planetě Zemi bude Grónsko, Skandinávie, Aljaška, severní teritoria Kanady, Sibiře a na jihu planety Antarktidy. Dánsko by se mělo připravit na ozbrojený konflikt se Spojenými státy, anebo jim raději Grónsko prodat. Grónsko se stane rajskou zahradou plnou vody, zeleně, termálních zdrojů, potravy a v konečném důsledku poslední lidskou archou na této planetě. Ovšem vynořují se další šokující informace, a to dokonce i pro samotnou americkou alternativu. Operace Valant byla totiž spuštěna jenom 3 týdny poté, co výzkumné letadlo NASA vyděsilo obyvatele Kalifornie, když v nízké výšce létalo cik-cak nad tektonickým zlomem San Andreas. Lidé v panice vybíhali z domů a nevěděli, co se děje, protože ten stroj NASA létal opravdu velmi nízko a cosi mapoval a nasával ze vzduchu. Velké zemětřesení je podle všeho opravdu blízko a vláda Donalda Trumpa musí začít přijímat opatření pro zajištění budoucnosti americké populace. Zájem o koupi Grónska je opravdu šokem i pro americkou alternativu. Ovšem Donald Trump stupňuje své výhrušky a nátlak na Dánsko, aby Spojeným státům Grónsko prodali. Donald Trump totiž vyslal Dánsku vzkaz, signál, že obrana Dánska americkou armádou není zadarmo a prodej Grónska by to mohl prý vyřešit. V Kodani z toho nastal poplach a noční zasedání Bezpečnostní rady státu. Donald Trump poletí do Polska jednat o možném přesunu amerických základen z Německa, ale na cestě zpátky se chce zastavit v Dánsku. Kodaň prý dluží Spojeným státům tomu miliardy dolarů za dlouhé dekády své obrany americkou armádou. Sledujeme Trumpovo skutečně rozbíjení na to v přímém přenosu, takže kdybychom měli VK zrekapitulovat chronologicky od začátku, proč najednou vypukl takový obrovský zájem o koupi Grónska Spojenými státy i za cenu otevřeného konfliktu s Dánskem, přesuňme se do Kalifornie nad tektonický zlom San Andreas a nad to záhadné letadlo NASA, které podél tohoto zlomu co si monitorovalo, mapovalo. Co pravděpodobně zjistilo? No tak to letadlo nasávalo jednoznačně radon ze vzduchu a xenon. To jsou dva prvky, které se uvolňují vlastně před tím, než dojde k nějaké vulkanické činnosti. To jsou typické vlastně jakoby snahy o jakési předvídání, nicméně. Tenhle ten stroj se tam nikdy ještě neobjevil. Je to obrovské letadlo, DC-8 a proudové, 4-motorové, takže dělalo obrovský rámus, obrovský randál a vyděsilo mnoho místních lidí, protože si mysleli, že se jedná o unesené letadlo, které řídí nějaký nezrovna moc zkušený pilot, který s tím lítá sem, tam, cik-cak, nemá moc zkušeností a že se snaží s tím letadlem někam takzvaně nabourat. To znamená, byly tam stovky vyplašených telefonátů policii, že zřejmě únos letadla a tak dále, tak dále. NASA vůbec nikoho neinformovala. No, a oni ani samozřejmě nemohli. Protože jestliže je zavolána NASA na sledování situace nad zlomem San Andreas, no tak to už je vážné. Znamená to, že americký národní geologický ústav, tedy agentura geologická, už si neví se sbíranými daty rady. To znamená, museli povolat specialisty a odborníky z NASA. Pokud se zajímáte trochu o situaci v Kalifornii, tak víte, že tam vypukají velmi často zvláštní podivné požáry úplně jakoby odinut. A znovu, když jsme u Google, tak Google doslova freneticky maže nejenom řetězce, ale i fotografie. Já jsem psal právě ten článek o myslím, že i posluchačka, naše posluchačka, se nám občas volá do pořadu, paní Lenka, tak mě už před, myslím, že to byla právě paní Lenka, mě už před několika měsíci, možná před více jak půl rokem upozornila na tu situaci v Kalifornii, kde lidé hlásí zapadla auta v asfaltu. To znamená, přijdou a nikde nehořelo. Auto je normálně zaparkované u baráku, vyasfaltovaná silnice, nikde nehořelo, ale auto je zapadlé do asfaltu. Jak je to možné? No a tady těch fotografií bylo na Google velmi mnoho a já jsem teď vlastně hledal, nenašel jsem vůbec nic.
Google všechno odstranil. Úplně všechno. Stejně jako YouTube zablokoval můj string minulý týden na celý víkend, že pod mým stringem pan VK nešli najít žádný videa, tak stejně to teď v podstatě dělal Google, nebo udělal to Google vlastně s tímhle tím, jako, že s asfaltem a cars zapadli v silnici. A proč? Z jakého důvodu on odstraňuje videa, fotografie a tady ty věci, jako že je to nějaký hoax? Ne, dámy a pánové, to není hoax. To je nebezpečná informace, co se děje v Kalifornii. No a co se děje v Kalifornii? No, pod Kalifornií je obrovská sopka, takzvaná kaldéra. A co se snaží vědci dělat je, že tvářit se, že se jedná o dvě tektonické desky, pacifickou a americkou, které jakoby na sebe naráží a tím vznikají zemětřesení a tak dále a tak dále, a že to nemá nic společného se sopečnou činností, ale jedná se o tektonickou činnost. Jenom posuv desek. Ona to není pravda. Z čeho myslíte, že vznikají ty požáry? Ty tisíce požárů samovol. No jsou to z největší pravděpodobností průtoky lávy na povrch. Kaldéra přetéká. To znamená, z toho zlomu San Andreas, který je velmi dlouhý, unikají plyny, které uvolňují tlak. Díky tomu nemá kaldéra charakter sopky, jícnu, protože má dostatečné uvolnění spodního tlaku. Ale ne takové uvolnění, aby to nezpůsobovalo pronikání lávy na povrch pod celou Kalifornii. To je něco neuvěřitelné. A americká média, Google, se snaží tohleto ututlat. Mažou videa, mažou fotografie, mažou všechny informace, jakmile napíšete nějaký příspěvek na Facebook, na Twitter, okamžitě ban, smazaný účet, okamžitě. A proč to dělají? No samozřejmě, aby zabránili panice. No ve chvíli, kdy pošlou letadlo NASA nad kaldéru, no tak znamená, že to už je opravdu vážné. No a co Donald Trump udělal? Hledá místo úniku, hledá nový kontinent, kam by mohl v případě, řekněme, kataklizmatické události v Kalifornii přesunout podstatnou část Spojených států. Bez ohledu na to, jaká je situace v Grónsku. No a podívejte se, co se děje v souvislosti s požáry na celém světě. Tomu se ještě možná dostaneme jako v tématu. Vítku, myslím, že jo, dostaneme. Myslíš, že se stihneme dostat? Ano, mám to tady ještě jako poslední téma. No. Takže to rozbírat nebudu, ale tomu se dostaneme. Každopádně to je právě ta souvislost, které se hned dostaneme, kdy požáry, které vznikají, tak jsou do značné míry nevysvětlitelné. Zejména na grónském pobřeží jsou nevysvětlitelné, kde nejsou prakticky žádné stromy. Oni jsou tam, to, co tam roste v Grónsku, tak jsou takové keře. Ani to nejsou stromy, jsou to spíš takové zakrslé stromečky ve velikosti asi 2 nebo 3 metrů. Ani nejde ani označovat někde za stromy. A hlavně tedy na jihu, na jižním pobřeží. A tohleto je zkrátka jakási záhada, jak je to možné, že hoří prostě Kalifornie, když všude jsou přísné zákazy rozdělávání ohňů, když lidé to vědí. A to, že někde vznikne požár kvůli nějakému, řekněme, týpkovi, který zahodí cigaretu a tak dále, tak samozřejmě ano, vznikne požár. Ale vznikne jeden. Ne ty stovky a stovky a stovky a stovky požárů, které zužovaly Kalifornii třeba minulý rok v létě. To je vyloučené. To není tak, že by tam se objevilo, to dělali 500, 600 lidí, kteří by řekli tak a dneska zapálíme Kalifornii. To je nesmysl samozřejmě. Takže ta kaldéra se hlásí k životu a oni teď vlastně co dělají, tak sbírají data,
letají velmi nízko a nasávají plyny. Oni tam mají vlastně na tom trupu té DC-8 mají takové sondy na povrchu, nahoře, na trupu a nasávají vzduch a analyzují přítomnost xenonu, radonu a dalších plynů, které se vlastně uvolňují ze sopky z kaldéry. Takže tady tomu čelí a budou čelit Spojené státy v blízké budoucnosti. Takzvané realizaci sopky. No a jestliže se realizuje ta sopka, to znamená vybuchne, tak 40% území Spojených států je pod vodou Pacifického oceánu. Celý komplet. Komplet celý západ. A to nutí americké plánovače k přijímání plánu B a řekněme záložních plánů. Proto najednou ten zájem o koupi Grónska. A znovu opakuji. Zatím Američané jdou takzvaně tou correct cestou, chtějí to koupit. V okamžiku, kdy začne jít do tuhýho, Američané provedou anexi Grónska. Nebudou se na nikoho dívat. Provedou anexi. Protože budou potřebovat zachránit kolik? 120 milionů lidí ze západního pobřeží. Zhruba. Udělají cokoliv. Jsou světovou velmocí, jadernou velmocí. Dánsko nebude mít nárok. Oni to udělají jako humanitární anexy. Z humanitárních důvodů. Dokonce to udělají tak, že řeknou, je to jenom dočasně. Jako byla okupace 68, tak jenom dočasně. Zkrátka ta dočasnost to takzvaně uklidní. Ale de facto to bude na pořád, protože celý západ Spojených států bude pod vodou Pacifiku. No, takže já bych tady to ukončil, předal bych ti slovo Vítku a pustili bychom se hned do dalšího tématu. Pojďme se podívat na další věc, která s náhlým zájmem o koupi Grónska americkou vládou přímo souvisí. Snaží se nás někdo udusit na této planetě. Masivní požáry zachvátily amazonský prales, Aljaška je v plamenech, hoří najednou porosty i v Grónsku a někdo předtím zapálil tajgu na Sibiři. Za jediný den hořící Amazonie vypustí do ovzduší pětkrát tolik CO2, jako vyprodukuje celá Evropská unie, Rusko, Spojené státy a Čína za celý jeden rok dohromady. Jak je možné, že v Amazonii začal hořet po 3 týdnech trvajících deštích, kdo zapálil tajgu na více než 300 různých míst? Takže v jednom stejném období zachvátili apokalyptické požáry najednou amazonský prales, Aljašku, Grónsko i Sibiř. Navzájem nesouvisející místa na celé planetě Zemi začala hořet najednou ve stejném časovém období. Asi to VK nemůžeme považovat za pouhou náhodu, že? Ne. Má to přímou souvislost s tím, o čem jsem hovořil celou první hodinu. Je to snaha o eskalaci takzvané superkrize, o které se více popisuji v nové knize. Systém je nastavený tak, že globalisté chtějí zahltit atmosféru oxidem uhličitým, urychlit proces a donutit jednotlivé, řekněme, národy k přesunu od rovníku směrem na sever. Co to povede, nebo k čemu to povede? Ke smísení a smíšení všech etnik s domovským prostorem západní civilizace rovná se bílé rasy. Protože jejím domovem je severní prostor okolo severního pólu. Od 60. rovnoběžky nahoru, samozřejmě, ale i daleko níže. To znamená, tam nemají muslimové normálně co pohledávat, tam nemají černoši co pohledávat, tam nemají Pákistánci co pohledávat, tam nemají Nigeřané co pohledávat, Alžířané, Aziati, Číňané, nemají tam co pohledávat. No, vidíte, a co dělají světové elity, mluvíme o globalistech, dělají přesný opak. Snaží se celý barevný rovníkový svět nasunout směrem na sever. Posun arabského rovníku se tomu říká
odborně, ale už dávno nejde jenom o Araby. Můžeme říkat posun barevného rovníku, to je správnější a trefnější v dnešní době. O 1000 kilometrů na sever posun barevného rovníku. Co to bude znamenat? Jasné, smísení s bílým etnikem, bílá rasa zanikne a vznikne rasa míšenců, mulatů, pokles IQ zhruba o 45 bodů v průměru. To je vlastně ten koncept, který předpovídá i držitel Nobelovy ceny, který teď přišel nedávno o většinu svých ocenění, protože řekl, že je přímá souvislost mezi rasovým původem, mezi etnikou a inteligencí, inteligenční kvocient. Já teď si nemůžu vzpomenout na jméno toho vědce, ale zkrátka on udělal jenom jednu tu věc, že řekl pravdu. To, co vědí antropologové, co vědí vědci, tak zkrátka to o tom se mlčí, ale on to řekl nahlas. A to je zkrátka realita. Takže to, že jsou zapalovány lesy, zcela jednoznačně, to není, nevzniká to samovolně, na 300 místech vám samovolně není, se nezapálí tajga, pro boha, na 300 místech. Je to úmyslně zapalováno, to znamená navozování konceptu superkrize, světové globální superkrize. Je to na dlouhé téma, tady na to opravdu nemáme čas, více bude v té knize, tam já velmi důkladně se rozepisuji o jednotlivých aktérech konceptu a plánu této architektury, kdo hraje jaké role, kdo má jakou zodpovědnost za jaké procesy, takzvané indukce této superkrize v jednotlivých státech, v jednotlivých oblastech, v jednotlivých regionech. Jednou z indukcí je teď momentálně jsou události v Hongkongu, které mají destabilizovat celou Čínu. To je obrovský proces, ale na to opravdu nemáme čas. Já bych tedy k tomu jenom řekl, že nikdo asi není takový naivka, aby si myslel, že v jedné chvíli začnou hořet pralesy v jižní Amazonii, zrovna potom, co 3 týdny pršelo. Nikdo si asi nemyslí, že začne hořet Grónsko, kde vlastně ani nic, co nemá hořet. Tam je jenom mech a tráva, kromě nějakých těch pár keříků. Hoří tajga, hoří Aljaška. Já myslím, že každému musí dojít, že někdo se snaží zapálit celou planetu, aby kouřila, aby emitovala CO2, aby došlo k oteplování, řekněme, těch částí planety, kde je to žádoucí. To znamená především okolo rovníku, tam v těch oblastech a vlivem vzdušného proudění to, co hoří na severu, se dostane na rovník. To je důležité. To jsou ty cyklické proudy. To znamená, kdyby hořelo jinde, tak by ten kouř se dostal jinam. Proto třeba když hoří v Africe, tak kouř se dostává do Evropy a do Severní Ameriky. No a obráceně, když hoří v severní části planety, tak veškerý kouř jde na rovník. No to je přesně ono, to je ten proces. Snaha ještě více ohřát prostor rovníku, aby byla urychlená migrace směrem na sever. To znamená, domy Sion a domy Jehuda zahájily proces likvidace bílé rodiny a jenom s hrůzou na to se díváme potom z televize a vidíme ty obrazy a vidíme přešité děti a přešité ženy a přešité muže, a kteří jako dělají lifestyle a dávají nám jako nějaké hodnoty a likvidují nám filmový průmysl a filmy a nahrazují s jakýmisi podivnými pokroucenými hodnotami. Snaží se nám převychovat naše děti ve školách a my nejsme schopní se bránit jako bílá civilizace. Podívejte se, jak málo lidí je proti migraci v jednotlivých západních zemích, ale i v České republice někde jenom okolo, řekněme, budeme říkat, budeme optimističtí, 23-25% a
Různě se to rozloží mezi jednotlivé politické strany. Některé jsou v parlamentu, některé jsou mimo. Ale víc to není, dámy a pánové. To je ta tragédie. To je ten objektivní proces. Do značné míry už je hotovo. To znamená, společnost už se nechce zachránit. My tedy takzvaně děláme už jenom záchranářské práce na alternativě. To znamená, snažíme se to málo zachránit a vybudovat budoucí společnost na bázi a na principu něčeho, čemu já říkám reformace. Národní reformace. Je to dlouhodobý proces. Doufejme, že se nám podaří posunout některé věci, ale každopádně tohleto má obrovský přesah a kdo sleduje souvislosti, kdo si dává jedna dohromady požáry, výroky Donalda Trumpa o Grónsku, změny v Hollywoodu, změny přístupu Google, propagace degenerativních procesů lidí, kteří představují jenom zlomek společnosti, jsou dáváni za vzor společnosti v rámci pozitivní diskriminace, tak to je proces, který vede k likvidaci bílé populace. Bohužel, tak jinak to nemůžeme ani shrnout. Takže já bych tady to uzavřel, dal bych tě slovo, Vítku, a pustili bychom se ještě do jednoho tématu. Já bych, VK, navázal možná právě na ty sopky, na ty takzvané kaldery, o kterých si hovořil, protože nejenom San Andreas, ale onehdy jsem právě viděl dokument BBC, který popisoval Yellowstonský park. A Yellowstonský park je vlastně význačný tím, že se nachází pod obrovským supervulkánem takzvaným. To znamená, že se pod ním hromadí neskutečně velké množství magmatu, lávy, zhruba 10 až 15 kilometrů pod ním a dochází k takzvaným výdutím, to znamená zvedání půdy, zvedání toho obřího masivu, kdy vlastně ta láva tlačí ze spodu vlastně na ten masiv. Dochází také k praskání a vytékání kyselého bahna na ty stezky, které musí být uzavírány, dokonce dochází k ohřevu vody, dokonce na teplotu varu v mnohých místech pro turisty velmi nebezpečné, dochází i k několika zraněním i pár úmrtí. Tuším, že tam bylo za rok a v podstatě pokud by došlo k něčemu jako výbuchu obřího supervulkánu, tak by došlo k tomu, že vlastně ta láva, která by byla vyvržená do neskutečné výšky, tak by vlastně se dostala do atmosféry a zastínila by slunce, došlo by k ochlazení planety neskutečnému. To je něco podobného jako chemtrails, který vlastně simuluje podobný stav nad vybranými městy, kde se nachází husté zalidnění, aglomerace, velké aglomerace a tak dále. Něco podobného jsme mohli vidět v rámci určité demoverze, bych to nazval, Islandu, kde sopka vlastně způsobila nemožnost letecké přepravy, letecké dopravy na severní polokouli planety Země. Takže něco podobného, pokud by k tomu došlo, tak by v podstatě došlo i k tomu, že nejenom San Andreas, který může mít i tektonickou činnost, i z pozice tedy i sopečné činnosti, ale Yellowstonský park je velmi opomíjený a ten vlastně je to takový vroucí kotel, který opravdu nevíme, kdy tam může k něčemu podobnému dojít. Jo. Takže těch supervulkánů je na celé planetě mnoho spousty. Na Novém Zélandu takzvaný ten prstenec, ohnivý prstenec, který je v Pacifiku. Ty sopky, které jsou vlastně na okrajích těch tektonických desek jednotlivých a tak dále, pacifické, americké a tak dále. Čili vlastně tohle může mít obrovské důsledky pro celou planetu. No zcela jednoznačně, ale problém nebo ta největší hrozba vlastně té kalifornské kaldéry spočívá v tom, že pokud by explodovala, tak by došlo k propadnutí pacifické a americké desky o několik kilometrů dolů. To by znamenalo, že Pacifik by zatopil 40% území Spojených států, 22% Kanady a zhruba 14% území Severního Mexika. Tam všude by bylo moře, respektive část Pacifického oceánu. To je ten pozitivnější odhad. Protože není jasné, jestli by americká deska se rozlomila. Je předpoklad, že by se rozlomila v prostoru skalistých hor Koloráda. Tam, že by se rozlomila. Ovšem jiná teorie říká, že
ta deska je natolik kompaktní, že by se ponořil celý, nebo spíš naklonil celý severoamerický kontinent kompletně s celou Kanadou. To by potom došlo k zatopení zhruba 87% celého severoamerického kontinentu. To je ten katastrofální scénář. No a jestliže létají letadla nad Calderou, jestliže Donald Trump horečně jako blázen trochu, oni nechápou, co to vlastně jako vůbec říká, že chce koupit Grónsko jako úplně jakoby rozhodně a rezolutně. To znamená, že procesy, co se týče té sopky, jsou už zřejmě možná hodně daleko a my o tom vůbec ani nevíme a netušíme o to. Protože Donald Trump může být excentrický jednoznačně, ale není idiot. On nebude vypouštět nějaké hoaxy a informace a nebude žádat o nákup nějakého území, když bude vědět, že se ztrapní, že mu to nikdo neprodá a tak dále a tak dále. Ale však tam zazněla jasná informace při rozhovoru na tom letišti v New Jersey, to video jsem tam udělal s těma titulkama, tak on tam říká, že neví, jak se to dostalo ven novinářům, protože ta informace byla důvěrná, ale oni o tom jednali v Bílém domě. No s kým? Donald Trump. No s Bezpečnostní radou státu. Se svými bezpečnostními poradci jednal o nákupu Grónska. To znamená, to není tak, že Donald Trump si řekl, co koupím dneska? Koupím Grónsko. To není tak. To znamená, i mainstreamová média dezinterpretují ten příběh, který okolo toho je napadlený a ten příběh je těsivý. To znamená, že to uniklo poté, co on svolal schůzku Bezpečnostní rady státu. Tři týdny poté, co NASA sbírala vzdušné vzorky nad zlomem San Andreas. Takže to jako není vůbec žádná legrace a my se na to musíme dívat z té pozice, že skládání střípků, skládání souvislostí odhaluje celý kompletní obraz. To znamená, že lidé, kteří to vidí, tak to vidí a dává jim to jasný obrázek. To znamená, jestliže NASA vyděsí lidi, vyděsí obyvatele, za tři týdny Trump chce kupovat Grónsko, najednou hoří Grónsko, hoří porosty, hoří Aljaška. Proč hoří Aljaška? Ví vůbec někdo, jak ta kaldéra je velká? Jestli se nenachází pod územím celých Spojených států a nezasahuje až pod Aljašku? Až pod Grónsko? Chápete? To jsou právě ty pravé otázky. Ty klíčové otázky. To může být tak obrovský supervulkán, který by měl charakter druhohorního supervulkánu. No, asi tím nejznámějším druhohorním supervulkánem, o kterém teda dneska bychom, nebo víme, že existoval, tak to je supervulkán, který vytvořil, nebo ze kterého vznikla dneska, nebo tomu dneska říkáme, Skandinávie. Kompletně celá Skandinávie. No, to je výsledek obrovského druhohorního supervulkánu. Skandinávie, část Ruska, část severní Evropy a takové to klik-klak, to evropské rozkousání celé Evropy dolů k Itálii, ta bota, tak to je všechno, jsou všechno pozůstatky druhohorního vulkánu. To znamená, centrum bylo v jižní části Skandinávie a boky vulkánu sahaly k severní Africe. To znamená části toho vulkánu. To znamená obrovský druhohorní supervulkán. No ale to bylo v době, kdy se ještě formovaly, řekněme, tvary povrchu planety, ale
jakým způsobem je realizován vlastně tady ten supervulkán zlomem San Andreas, to nikdo vlastně netuší. To se jenom odhaduje. To znamená, ze vzduchu berou vzorky a zjišťují, jestli z jaké hloubky zhruba unikají jednotlivé plyny a jak asi velké, nebo jak velká ta kaldéra je. Protože proč? To samé letadlo, ten samý Boeing byl vyfocený i o tisíc kilometrů dál, no, tisíc ne, 900 kilometrů bajvoko v montáně, kde zase sbíral nějaké vzorky. To znamená, to je, co to znamená? No, zřejmě ta kaldera je tak obrovská, že zasahuje z Kalifornie až pod Montánu. No a když zasahuje až pod Montánu, kde je řečeno, že nezasahuje až pod Aljašku? Že nezasahuje pod území celých Spojených států a nekončí to až někde v Grónsku. Kde z ničeho nic, bez důvodu, tam máte dokonce fotografii z Inquireru britského, jak to vypadá, jak tam hoří Grónsko. Tak tam vidíte, že to je bod a z toho stoupá kous. Z jednoho jediného bodu a potom druhý kous a z druhého bodu. Kdyby tam něco probublávalo. Chápete? Takže může to být kataklizmatická událost z toho, může to být velký a proto Donald Trump byl nucen udělat tu vzdánlivou jakoby šílenost, že jde a řekne, my bychom rádi koupili Grónsko. A oni se mu smějí. Oni možná vůbec netuší, čemu se smějí. Protože můžeme si myslet cokoliv, ale Američané asi zřejmě něco tuší. Něco vědí. A pokud by se realizovala kaldera San Andreas, no tak to by ovlivnilo celou planetu. Komplet. Komplet celou planetu. To znamená, ta erupce byla tak obrovská, že by vrátila civilizaci do doby ledový na příštích 2,5 až 3 tisíce let. Zmrzlá planeta. Komplet. No a to by udělalo čáru před rozpočet především správcům planety. Židu. Obrovský problém. No a tím se dostáváme k tomu, proč kandidáti domu Sion i domu Jehuda vedou v podstatě projekty ve třech směrech na evakuaci a záchranu, řekněme, toho, co z jejich dominia by mělo zůstat. To znamená směr nahoru, exodus raketami na jiné planety, směr dolů do podzemí, i když pokud by, řekněme, ta destrukce byla taková, tam je to s otazníkem. A třetí je singularita, to znamená převedení, přenesení mysli člověka do stroje. To znamená, stroji by už nevadilo, že Země je pod ledem, že Země je prosycená jedovatými plyny z kaldéry. Jenže není čas, zřejmě není čas, můžeme teď říkat, není čas. Protože jestliže Trump se takhle, takovýmhle způsobem strapnil, zesměšnil, což by nikdy neudělal, to znamená, že už není čas, oni nemají čas. To znamená, tlačí na pilu, chtějí Grónsko, musí mít Grónsko. Já bych tohleto vůbec nezlehčoval, ta situace může být ještě velmi dramatická, ale máme 20.59, já bych ti vrátil slovo, Vítku, ty to tomu ještě něco řekneš a dali bychom si přestávku a hned bychom se pustili do telefonických dotazů. Já možná navážu, VK, na tu tvou repliku, že není čas a nejenom není čas v rámci záchrany naší planety, ale není čas i v našem vysílání, takže bychom plnule navázali na písničku a potom půjdeme na telefonické dotazy našich posluchačů, takže bych to asi takto ukončil. Dobře, dám jí jednu písničku, abychom to neprodlužovali, ano? Splátky, úvěr, hypotéka, a do toho mě volá furt její matka. Koupím
v marketu jídlo ze západu předražené, kvalita taky kulhá vzadu. Němci by to nežrali a tak to do Čech kamionem poslali. A my to všechno zaplatíme, za šunty si připlatíme, až dojdou prachy, tak se zadlužíme. A my to všechno zaplatíme, za šunty si připlatíme, až dojdou prachy, tak se zadlužíme. Českej politik na nás pěkně sere, to, co málo mám, to mě ještě kurva bere. Samý keci a nezájem, makám, abych měl každý měsíc na nájem. Už vím, vezmu ženu a dvě děcka, zabalíme se a pojedeme do Německa. Požádám tam o azyl, už jsem z domu na cestu vyrazil. Malinko se začoudíme, rozvadově pasy vyhodíme, pro ČT se u plotu za prachy vyfotíme. Malinko se začoudíme, v rozvadově pasy vyhodíme, pro ČT se u plotu za prachy vyfotíme. Už mám válečný status uprchlíka, dovolím si i slovenského kadeřníka. To jsem s nima vyjebal, eura, auto, dům mi Němec dal. Berou, ještě stále všechny berou, neziskovky se o nás mezi sebou berou. Nejraději mají černochy a taky vrahy, pedofily, uchyly, lenochy. A vy to všechno zaplatíte, za šunty si připlatíte, až dojdou prachy, tak se zadlužíte. A vy to všechno zaplatíte, za šunty si připlatíte, až dojdou prachy, tak se zadlužíte. Za tohle všechno jednou tvrdě zaplatíte. Už celý rok spolu chodíme, Jupiter s Venuší, už ani krok, oba slyšíme, prý nám to spolu nesluší. Každý den na sebe myslíme, zamilovaní po uši, co bude dál, vůbec nevíme. Popletení na duši, každou noc spíme a nespíme, pevní jak růže v kartuši, blesků vača, snad se uchráníme. Nikdo to kouzlo nezruší,
pak jablko v půl. Půl století krájíme, až jednou srdce dobuší společný stůl. Potichu sklidíme, slzy se deštěm osuší. Pevný jak růže v kartuši. Popletení na duši. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype spcs@vysílání. Ano. Třetí část dnešního pořadu, kdy bude to patřit vám. Vážení posluchači, diváci, můžete volat teď právě se svými otázkami do pořadu s panem VK. Vítku, já ti dávám slovo. Tak já v podstatě v té třetí hodině nemám ani moc co říct, takže budeme spíš čekat na to, až někdo zavolá a položí dotaz. Tak to volá někdo z velice zvláštním číslem, tak to se zrovna to bude. Hezký večer. Jste ve vysílání rovnou, prosím. Haló. A já nikoho neslyším. Tak to zřejmě vysílá třeba znakovou řečí do telefonového přístroje, takže ho neslyšíme. Haló, haló. Tak to je zvláštní, opravdu. Zavěsíme, počkáme na další. Já jenom si ověříme, VK, seš tu, že? Hm? No, sám jsem. Jo, super, fajn. Tak nedá se nic dělat, já fakt nic neslyším. Doufám teda, že funguje telefon, ale no, já nic neslyším. Mělo by. To nevadí. Dobrý, takže já ho vypínám, velice zvláštní číslo, možná, že to bylo nějaký, se jim to popletlo tam od kamarádů, od kluků, to je takový čísla, mají oni vždycky. Tak volejte. Začínalo to devítkou, mimochodem. Ne, ale mělo to 5-0 na konci, to je docela zajímavý číslo. Že většinou policajti začínají devítkou, že? A volá další, volá znova to samé číslo, tak to zkusíme teď ještě jednou. Halo, halo. Tak to teda je fakt ale zvláštní. Halo, halo. Tak, nefunguje to. Tak to asi polož, aby měli šanci další. Tak. No, poprvé ale, to nefunguje. Ale funguje to. Vidíme, že to funguje. Bylo slyšet típnutí telefonu. No právě, no, že to je, takže to je nějaký velice zvláštní. Takže můžete volat další, kdo chcete. Teď zrovna je tu místo. Já bych tu i možná položil nějaký dotaz, ale v tu chvilku už vidím, jak někdo zavolá a Bude to ono to tak většinou bývá, bude hluché místo chvíle, jakmile začneme něco řešit kompaktněji, dlouho uceleněji, tak někdo začne zavolat. Tak teď už volá, teď už volá někdo. Super. Halo, slyšíme se, halo? Ano, slyšíme se. No tak to funguje, tak tam ten s tím číslem zvláštním, ten asi má opravdu nějaký i zvláštní to, ten přístroj. Tak prosím, slyšíme se, jste ve vysílání, můžete mluvit. Zdravím Vítka, pana VK, měl bych jeden takový trošku k těm věcem ohledně ty požáry z Kalifornie, jak jste říkal ohledně ty paní Lenky, tak to, ano, to souhlasí, to bylo před půl rokem, ale ty požáry už tam byly, tuším, říjen 2017. Tak tež, ale byly trochu jiného druhu, podle mě. No ano, jo, jasně, no tak ty byly, právě na to narážím, že jo, právě tam bylo, ty videa jsou vymazaný, kdy tam lidi jako sdíleli ty videa, kdy tam byly zaznamenány paprsky z nebe, fialové barvy. A vlastně ty požáry byly lokální, to znamená, že vlastně ta area, ty domy byly jakoby vypálený zevnitř, ale okolí bylo netknutý. Ano. Například tam byly stromy, strom ten hořel zevnitř, jo. To by totiž ukazovalo na mikrovlnné údery, jo, mikrovlny. Mikrovlnné energetické zbraně. A jde o to, že teda ty videa zmizely mimo teda jednoho, kde vlastně tam to bylo nějaký ODD TV,
a část toho videa pocházelo z historie Channelu. Když tak bych to potom poslal do Svobodného vysílače, třeba nějak mailem. A jenom bych chtěl takovou kacíšku, jako myšlenku, že jak jste minulý týden odkazoval prostě na ty, jak se jmenuje, Epoch Majestic. Tam o tom teda moc toho nebylo, ale na projekt Pegasus a Andrew Basiago, který předpověděl vlastně to, co bylo vlastně, co se stalo, co se teďka stalo v Americe, ta střelba vys ten rozdělení ty Ameriky na těch pět tak jakoby oblastí, tak ten Andrew Basiago údajně toto měl předpovědět. Při cestování čase a plus zatopení Spojených států. Ano. No. A jenom teď, ještě taková maličkost. Jenom já se budu snažit rychle. Jenom jestli to pan VK zaznamenal, Elon Musk teďka jakoby začal tlačit jako docela vehementně na terraformaci Marsu pomocí jaderných zbraní. A ještě jedna věc, taková to, že možná někdo se snaží zase transformovat planetu Zemi. Tak to je asi fakt celý, co jsem k tomu chtěl říct. Dobře, díky. Budu poslouchat. Naschle. Tak, jedeme dál, no, takže prosím. Já velice rychle, že jsem to zaregistroval, Elon Musk, ano, bych chtěl terraformovat pomocí jaderných explozí na Marsu planetu, zaregistroval jsem to. Je to velmi nestandardní, bylo by to asi poměrně účinné, ale s nejistým výsledkem. A každopádně asi by se to někomu nelíbilo. A to bych asi radši vůbec ani teď nerozebíral, bychom se dostali do jiného tématu, protože rozhodně víme, že měsíc je umělé těleso. To myslím můžeme říct, to už snad lidé, kteří se zajímají o měsíc, tak ví. A kdyby začal Elon Musk odpalovat termonukleární zbraně na Marsu, kde pochází část civilizace, tak to by zadělalo na obrovský problém. Takže, ale pozor. Ukazuje to, že někomu dochází čas. To znamená, terraformace musí proběhnout co nejrychleji, řekněme, těchto těles, a to může vyvolat velmi zásadní problémy s určitými silami, o kterých opravdu teď nemáme čas o tom opravdu hovořit. Každopádně ano, já jsem zaregistroval, Elon Musk opravdu šlape na pedál a některé jeho výroky jsou opravdu zvláštní a napováženou. Ale to není z jeho hlavy, to je kvůli tomu, že někdo už nemá čas. A to by potom dávalo souvislost, co se děje ve Spojených státech, co se děje v Kalifornii, co se děje s Grónskem, co se děje s Donaldem Trumpem, co říká, že chce koupit Grónsko. To by všechno potom zapadalo úplně perfektně do sebe jako skládačka. Zkrátka dochází jim čas. Směr nahoru, směr dolů, singularita. Dochází čas. Takže já děkuju za to a pustíme hned dalšího volajícího, pokud máme teda. Který už tam je ve vysílání, tak prosím. Dobrý večer, tady je... Můžu mluvit? Ano, dobrý večer, říkám, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady je posluchačka z Kladna věrná s celou rodinou. A nás by zajímalo, když se mladé rodině vede tak nějak zhruba dobře a má nějaké úspory naspořené, co by pan VK doporučoval? My jsme ještě z generace, kdy frčeli ty stavební spoření a nejsme si úplně jisti po té, co posloucháme, jestli to je správný výběr nebo koupě nemovitostí. Tak se chci zeptat v tomu smyslu. Děkuji, budu poslouchat a všechny zdravím. Naschledanou. Naschle. Taky tak. Zdravíme do Kladna, hezký večer. Tak já taky děkuju za dotaz. No tak, že se dostaneme do finančního poradenství svobodné vysílači, to bych nečekal. No, do čeho investovat? No, já bych řekl, do čeho, ale to zase by bylo asi možná vysvětleno nějak trochu moc divoce. Já bych doporučil investovat do toho, do čeho investují nejbohatší lidé na této planetě. A oni investují do
nákupu nemovitosti a pozemků v takových bizarních oblastech, jako je právě Grónsko, Aljaška, severní Kanada a naopak na druhé straně ostrovy v jižním Pacifiku. Je to největší trend. Nikdo nekupuje domy v západní Evropě už z těchto bohatých lidí. Zbavují se domů v Evropě. Vědí, co přijde. Asimilace, islamizace prostoru, zánik bílé civilizace a zkrátka to je jenom průvodní znak, nebo má to být jenom průvodní znak klimatické změny, bude ten hlavní průvodní znak, kdy oni nechtějí být natlačeni se všemi ostatními okolo severního pólu od 60. rovnoběžky směrem nahoru. A hledají nějaký svůj vlastní spot, nějaké hlavní své vlastní místo a do toho investují peníze. Mimochodem pozor, někteří z nich jsou největšími mecenáši takzvané druhé cesty směrem dolů. Budování podzemních měst, budování takzvaných říkají jako refuge places, míst prostě pro, kde můžou uprchnout a tak dále a tak dále. A jsou také velkými sponzory třetí cesty, takzvané singularity. Mimochodem, tak právě, to všechno víme, ale my se tady dostáváme do takových situací, kdy je člověk obyčejný, člověk, který má pár set tisíc, tak to je spíš měla paní asi na mysli. Já říkám, proto jsem říkal, že kdybych měl někomu radit, tak by to znělo zvláštně a vidíš, že to zvláštně zní. Pokud je 100 tisíc někde na nějakých účtech, já poradím tu nejlepší věc, kterou můžete udělat, nebo mohli byste udělat. Ty peníze věnujte do vzdělání svých dětí, ale na takových ústavech, kde získají vědomosti v zájmu pronárodních řídících systémů. Existují takové? No, samozřejmě, že existují. To bychom o nich, dokonce bychom jim asi možná ani neměli dělat reklamu, protože všechno je vykoupeno strašnými cenami, strašnými věcmi a to by bylo asi dokonce i kontraproduktivní. Každopádně, když dáte vzdělání a investujete do vzdělání svých dětí, do správného vzdělání, ne do nějakých genderových institutů, do nějakých rychlokurzů, ale řekněme do technologií, do technologických univerzit, umělé inteligence, do systému kybernetiky, tak budete mít dítě, které se neztratí v budoucím světě. Protože budoucí svět bude založený na systémech čtvrté průmyslové revoluce, bude založený na singularitě, na robotice, na kybernetice. To znamená, kdo dokáže ovládat tyto systémy, tyto znalosti, tak bude ten, kdo bude řídit situace a bude pánem své vlastní situace. Takže vzdělání technologického směru, technického směru, to je to, co bych doporučoval investovat. A pokud byste řekli, že investovat do nějaké nemovitosti, to je to, co dělají všichni ostatní, prosím. Tak. Všichni ostatní, já to jenom dokončím. Dneska všichni si myslí, že když investují do nemovitosti, že to je ta záruka. Já bych vám nepřál se podívat tady v Německu, když tady byl přijatý zákon na povinné umisťování migrantů do soukromých nemovitostí. Městské vyhlášky, které to nařizují do soukromých nemovitostí, do kterých je investováno a vy musíte je pronajmout migrantů. Ano, kupte nemovitost pro připrchlíka, ano. Tak. Tak já bych jenom doplnil, že pokud chcete dobře investovat, tak investujte třeba do nás, do Svobodného vysílače nebo do Aeronetu. To je taky velmi dobrá investice, která se vám vrátí. To by bylo takhle na vlastní tělo. No. Tak, máme tu další telefon ze Slovenska, volá už dlouho posluchačka, nebo posluchač, už ani nevím, je to tak dávno, tak dlouho. Jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer. Tak poslucháč, hezký večer. Dobrý večer, zdraví Lavý breh Moravy, krajina zaliata slniečkom po posledných prezidentských voľbách, samozrejme. Áno. Ja by som sa chcel opýtať, vrátiť tomu augustu, po vašom srpente dal si. Áno.
tomu výročiu. Není to už také okrúhle, ako bol minulý rok, ale strašne ma tam zaujala jedna diskusia, to bolo pravdepodobne minulý rok, ste o tom hovorili, o tom, ako nastalo všeobecné sklamanie. Týka sa to napríklad aj starého otca mojej manželky, ktorý bol poctivý sedliak, pracoval, mal kravy, kone, kadečo a postupne prikupoval pozemky. V 48. roku samozrejme o to prišiel a on v 68. od radosti plakal. Hej, samozrejme, lebo nečakal na nič iné, len na spravodlivé vrátenie majetku. Myslím si, že takto dopadli asi tisíce iných ľudí. A ako vieme, v tom programe tej Pražskej jary nebol, opravte ma, ak sa milím, myslím, že tam nebola ani jedna zmienka o navrátení majetku, myslím si, v týchto veciach. Takže nakoniec prišlo obrovské sklamanie. Moja otázka k tejto celej záležitosti, by som sa spýtal, ako to teda bolo. Spomínali ste tam nejaký projekt Vltava, opravte ma, ak sa milím, ak som si to zle zapamätal, že tam bolo nejaké krídlo, Smrkovský, Goldstücker a títo ďalší, ktorí mali snahu vlastne sprivatizovať nejaké veci, to, čo sa udialo nakoniec v 89. A teda údajne Vasil Bilak nemal žiadnu inú možnosť, len pozvať teda ruské vojska. Chcel som sa opýtať na tieto záležitosti, opravte ma, ak sa mýlim, či som si to dobre zapamätal. Keby to mohol pán VK trošku okomentovať, prípadne udať nejaký zdroj, lebo rád by som sa o tom dozvedel oveľa viac a nevedel som na internete dohľadať k tejto operácii Vltava alebo o týchto záležitostiach. Dobre, to je všetko, chlapi. Ďakujem pekne, hlavne veľa zdravia a elánu do ďalšej práce. Ďakujeme. Na shledanou. Děkuji. No, tak ano, pán si to pamatuje velice dobře. Operace Vltava byl plán, proces tehdejších, řekněme, ekonomických elit združených okolo hospodářské komise, národohospodářského komise vlády, tehdejšího ústředního výboru KSČ. Později ti lidé se transformovali do takzvaného prognostického ústavu, respektive takzvaného ekonomického křídla implementace zahraničních zkušeností pro potřeby Československé socialistické republiky, to byl oficiální dlouhý název. A ti lidé, kteří za tady tím stáli, tak byli všichni členy STB. Složka S22, S24 jsou složky, které jsou k dispozici Ústavu pro studium totalitních režimů a jsou to složky, které jsou veřejně nedostupné. Z jakého důvodu jsou nedostupné? Je především kvůli tomu, že některé osoby, které se aktivizovaly v projektu Vltava, měly operativní krytí ruské KGB v roce 1968, už tehdy a mnozí ještě dříve. Někteří z nich se podíleli na transformaci po roce 1990. A tito lidé, kteří byli kádrově připravováni pro rok 1969 a 70, kdy měla být tedy na bázi tehdejšího Pražského jara nastartovaná v rámci operace Vltava takzvaná ekonomická reforma, která měla zahrnovat soukromé podnikání a podnikání středního sektoru do 150 zaměstnanců, převody státního majetku do soukromých rukou. Byly tam modely takzvaného jugoslávského národohospodářského řízení, za jímž účelem byla vyslána delegace ještě za vlády prezidenta Novotného do Titovy Jugoslávie v říjnu 1967. Takže to jsou v podstatě souvislosti, které nám ukazují na to, že informace, které dostáváme dnes nebo o roku 1968, budou muset být ještě rozpracovány ve chvíli, kdy bude příhodný čas a ve chvíli, kdy budou i uvolněny některé, řekněme, spisy a svodky, které obsahují živý materiál živých lidí, kteří vlastně v podstatě ještě dnes fungují ve vysoké a nejvyšší české politice. Kádrové profilování některých politiků, kteří mají velmi blízko k procesům tehdejšího projektu nebo operace Vltava. Vasil
můžeme o tom mluvit tak, že ono křídlo, jako byl Vasil Pilák, Indra, Lenárt, ještě, teď jsem zapomněl ještě na jedno jméno, znamená, to byla taková ta osa těch aparátčiků, kteří byli proti tomuto projektu, znamená, chtěli dál budovat onu vizi takzvaného, můžeme říkat, marxismu, leninismu, to je úplně to nejsprávnější označení, tak zkrátka pochopili velmi zavčas, již v roce 68, na začátku roku 68, že se nejedná o revitalizaci socialismu, ale jedná se o destrukci a demontáž, kompletní demontáž socialismu se vším všudy a nechtěli to připustit. Takže to, co bylo nastartováno v roce 90, bylo připraveno již pro rok 1970 tehdejšími aparátčiky okolo vlády Alexandra Dubčeka. To by bylo na dlouhou diskuzi, na to opravdu nemáme čas, máme 21, já nevím kolik 26, musíme poslat nebo pozvat dalšího volajícího, pokud tedy máme, a já doufám, že se najde i prostor někdy v budoucnu, že bychom o tom popovídali trochu víc, ale dnes proto opravdu nemáme čas. Určitě, bude jubileum, tak určitě se prostor najde, uděláme speciál právě kolem 17. listopadu určitě na tohle téma. Tak máme další posluchače? Ano, už je ve vysílání, hezký večer. Dobrý večer, zdravím Svobodný vysílač, zdravím pana VK. Já bych se rád zeptal pana VK, jestli mohu na jeho osobní názor, jak teďka zmiňovali jste, nebo pan VK, jak teďka zmiňoval tady ty požáry v Americe a tak dále, které se šíří na různých místech. Jestli může trochu říct si na to svůj osobní názor, jak to se bude vyvíjet dál pro Ameriku a i pro Kanadu. A zároveň bych se rád zeptal, stále se mluví o Americe, řidi s velkým, že řidi s malým, že silnický a tak dále, ale málo se mluví o Kanadě. Mluví se o té Kanadě tak málo, protože jakoby je ve stínu Ameriky a vlastně je jakoby schovaná, nebo ta Kanada s Amerikou víceméně vůbec nesouvisí. Já bych se rád položil jako řečnickou otázku, jak teda vlastně do budoucna, nebo jak to vypadá s tou Kanadou vůči ve spojitosti s Amerikou. Jestli ta Kanada vlastně nějakým způsobem je taky karmicky zatížená, stejně jako Severní a Jižní Amerika, pan VK ví, o čem mluvím, a jestli by tomu teda mohl říct svůj názor, jak se ta situace bude dál vyvíjet, jak pro Ameriku jako takovou, tak pro Kanadu. Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Děkujeme, nashledanou. No, já děkuju za dotaz. Na Kanadu je nahlíženo v podstatě jako úplně omylem, jako na nějakou velmoc, protože se díváte na mapu, ale prosím vás, Kanadu byste si spíš měli představit jako Spojené státy a na severní hranici přilepené Švýcarsko. Zhruba. To je úplně stejné. Protože osídlení Kanady je tak nízké, tak malé. Většina Kanady je nalepená na americké hranici. Když se podíváte na mapu, de facto 85% Kanady je neobydleno. V severních teritoriích jsou města, samozřejmě jsou tam, jsou ty sběrné body, kdy, já nevím, 1000 mil je cesta, nic, a potom jedno malé městečko. Všude kolem divočina. Takže Kanada je v podstatě území, ale nelze Kanadu považovat za velmoc. Nikdy velmocí nebyla a do dneška Kanada je součástí britského Commonwealthu. To znamená, vůbec neurčuje svoji hlavní zahraniční politiku, aniž by byla, anebo aniž by nebyla v souladu s Westminsterem, to znamená s britskou královnou. To je důležité. Kanada je součástí britského Commonwealthu. Nejvyšší představitelkou Kanady je britská královna. Premiér to je výkonná figura, stejně jako britský premiér je také výkonná figura onoho parlamentního ukotvení, nebo konstitučně parlamentního ukotvení, nebo konstitučně monarchické. No, takže takto bychom to asi zodpověděli, tu otázku, že není třeba prostě na Kanadu se dívat jako na velmoc, jenom kvůli tomu, že na mapě vypadá velká.
To bychom mohli mluvit i o jiných zemích, které vypadají, že jsou velké a přitom jejich populace je natlačená jenom na malých kouskách země. Nejlepším příkladem je například Austrálie, kontinent. To je nic, tam nic není, to je jenom poušť, poušť, poušť a civilizace je jenom na okrajích de facto kontinentu, nahoře, na východě, Sydney, Melbourne, na západě Perth a to je v podstatě všechno a samozřejmě tam jsou další města, to nebudeme takhle zkracovat, ale prostě zkrátka Austrálie je typickým příkladem té obrovské země, která ale není velmoc. Takže takhle třeba se na to dívat. Dobře, další telefon konečně sledoval ten záhadné číslo, takže hezký večer ve vysílání. Můžete mluvit. Tak. Dobrý večer, tady zase Karel z Německa. Je tady jedna věc, dneska je taková věc, možná se na to úplně zapomnělo, dneska je 80. výročí podpisu paktu Molotov-Ribbentrop. A při té souvislosti proběhla informace, že Angela Merkel chce podpořit letadla na vodích, byla tady v Leipzigu v Německu velká konference, týkající se německého letectví a tak dále. A já spíš mám takovou věc, já v tom moc nevěřím, protože prostě nedovedu si představit tyhle ten, že by ten vývoj byl tak rychlej. A spíš otázka na pana VK je, uvědomujeme si vlastně všichni, že od druhé světové války jsme se zas až tak nikam moc neposunuli, teda kromě nějaký té digitalizace v posledních 20 letech. Když se podíváme na to, jak rychle šel vývoj techniky a průmyslu během v podstatě třetí říše, tak to není úplně normální. Němci museli mít prostě informace od jinut. Protože když to porovnáme s tím, co se děje do dneška, tak v podstatě ten skok není skoro žádný. Takže chtěl bych, jestli by pan VK to do toho komentoval nějakým způsobem. Tak zatím nashledanou. Ano, děkuji. No, já děkuji za dotaz a obávám se, že kdybych to měl okomentovat, abych tady citoval asi 4 kapitoly mé nové knihy. Já se obávám, že na to nemáme čas. Co se týče německých, řekněme, konceptů, plánů, zbraní z druhé světové války, tak samozřejmě předstihli svoji dobu, no a z určitých důvodů. A z jakých důvodů, kdo se o to zasloužil, proč takovou obrovskou roli měli lidé jako Heinrich Himmler a Martin Bormann, oba dva jako nenávidění muži své doby. Bormana nenáviděli, protože byl náměstkem, pobočníkem a náměstkem, tajemníkem Adolfa Hitlera, osobním tajemníkem. Všichni ho nenáviděli, protože nikoho nepustil Hitlerovi. No a Heinrich Himmler, šéf samozřejmě tajné policie, gestapa, takže oba dva měli pod kontrolou své vlastní tajné organizace, okultní organizace. Himmler měl organizaci Thule a Bormann řídil ještě mocnější organizaci, která přitom ale nebyla úplně nacistická, byla arijská a čistě arijská, ne s nacistickou ideologií organizace VRIL. Takže já se o to více se o tom jako vyjadřuji a rozpovídávám právě v té nové knize, ale opravdu tady na to není čas, to bychom tady zabili 3 hodiny jenom povídáním nějakých základů, takže se omlouvám, ale nemůžu to více rozebírat. Já bych jenom možná doplnil informaci, která se mně zdá na toto téma velmi důležitá, protože jsem se ji dozvěděl nedávno. My jsme se tady na Svobodném vysílači bavili i o nacistech, kteří potom stáli v rámci IG Farbenu, kteří potom byli etablovaní do Bayeru a do BASFu a prostě různých odvětví odnoží té firmy. Ale stáli samozřejmě u zrodu takzvané Evropské hospodářské rady, která tvořila základ vlastně Evropské unie v 50. letech minulého století, prominentní nacisté, kteří vlastně drží otěže moci až dodnes. A tu informaci, totiž Hitlerovým ministrem financí Hitlera byl v letech 1933 až 1945 Johann Ludwig Lutz, hrabě Schwering von Krosigk. A tento hrabě, tento ministr financí Hitlerův,
Johann Ludwig Lutz, respektive hrabě Ferenc von Krosigk, byl v roce 1949 za válečné zločiny odsouzen k 10 letům vězení v rámci Norimberku. Vítku, já Krosikova vnučka. Vítku, já tě musím přerušit, to je moc dlouhý. Já tu totiž mám telefon až z Pakistánu, což je docela zajímavý. To velmi důležité, ale dopovím to potom určitě, ano. Ale je to velmi důležité. Ano, možná, tak. Že bylo, bude dobrý, takže jste ve vysílání, prosím, můžete mluvit. Řekněte nám něco, co se tam děje, nějak to umlklo, ten konflikt tam mezi Indií a Pakistánem. Halo? No ne, já jenom já se poslouchám, ano, slyšíme se? Ano, slyšíme se, ale ono to je nějaký spožděný hrozně. Ono tady se spožděním, no, v pohodě. Prosím. Je to trošku delší spojení, no, ale jako je to všechno perfektní, ale mě by zajímalo, jako, co je, jako když se všichni baví o tom CO2, tak to vlastně není jako spalování nějakých fosilních, jako nějaký spalin nebo něco takového, je to tak? To je vlastně kysličníků uhelnatý, to je jenom CO. Je to tak? CO2 kysličník uhličitý. Ano? Ano, bavíme se o tom, to je jenom prostě chemie nebo fyzika, a tak se nedá mluvit o tom, že když nějaká kráva nebo někdo něco, že to je vlastně kysličník uhličitý nebo uhelnatý. Ne, to je stejně metan, to je metan. To je zase něco jiného, ale to je jedno. Ano, to by nás pochopitelně zabilo. No. Protože vlastně kysličník uhelnatý, co se vypouští vlastně, to vypouštějí tak to je vlastně nespalovatelný na hátorek země a nedá se to vlastně používat. Dobře, ale... Takže to musí být nějaký omyl vlastně, nebo já si osobně myslím, že to nemůže být tak, že CO2 a nebo jenom CO, že to zaměňujou za kysličník uhelnatý nebo uhličitý. Já vám nerozumím dost dobře. Kdo tomu rozumí? Dobře. To nevadí. Já myslím, že dotaz byl položen. Dobře. Můžeme odpovědět a posunout se dál, abychom se tady odpověděli. Jako třeba zvířata, že třeba my vydechujeme kysličník uhličitý. Ano. Pravdu? Ano. No. Ano. To znamená uhlíková stopa. No. Zřejmě. A elektrárny nebo nějaký spalovny je uhelnatý. No, jak kdy? Ten kysličník uhelnatý se nechá ještě dál spalovat. Budu poslouchat jenom tohleté rozdíl, jestli hořej pravé, či dřív hořel 1918 nebo 19, tohle nebo ne, Aljaška, Sibic, tohleto. A všechno bylo v pohodě. Když máme CO2 ještě víc, tak vlastně nám to prospívá, protože máme víc vlastně zeleně, de facto, že to víc konzumuje. Jenom prostě takový dotaz, no. Dobře. A řeknete nám, jak to tam vypadá teď, jestli se tam něco děje, nebo je tam klid, protože tady se o tom teď vůbec nemluví, o tom konfliktu. No, je to tady špatný, je to tady v poslední době špatný, jako nerad bych o tom nějak rozpovídával. Nevíme, jestli bude bezletová zóna, nebo jestli tady bude něco prostě. Dobře, takže nemáte dost dobrý informace. Ale... Dobře, tak jo, děkujeme. Ne, je to takový, takhle, kdo tady nebyl, prostě tak to nepozná, není to jednoduchý. Dobře. Ale zdravím vás všechny a rád vás poslouchám. Máme tady asi půl čistotě na jednu, no, tak je to na spánek už. Tak budu rád poslouchat, mějte se. Naschledanou. To zpoždění je velmi nepříjemný, ale nějak jsme se s tím poprali. Veka, já nevím, co posluchač chtěl já říct. Já tomu kysličníku, já jsem tady brečel, no, já jsem... Prosím vás, kysličník uhelnatý vzniká při nedokonalém spalování, takzvané studené hoření, nebo... Ne, ano. Ono to není studené, je to nízká teplota. To znamená, nedokonalé spalování produkuje kysličník uhelnatý.
když ho chcete vyrobit, kysličník uhelnatý, tak začnete pálit mokré dřevo. To neskoušejte, pro boha. Se otrávíte. Tak mokré dřevo generuje kysličník uhelnatý. No, CO. No, jenže po jeho produkci dochází k chemickému rozpadu, de facto k molekulárnímu navázání na okolní kyslík a po nějaké době podle koncentrace se potom z CO stává CO2. Ano. No, to znamená po nějaké době, protože CO, oxid uhelnatý, není stabilní. Je to oxid, který není stabilní, který se transformuje v určité době do CO2. No, samovolně. Ovšem, než to proběhne, tak je z něho oxid uhelnatý stále a je velice nebezpečný. No a vzniká právě při nedokonalém spalování. To znamená, když máte někde nějaký fajrung, tak tam vám z toho stoupá z toho dýmu pouze kysličník uhličitý CO2, nic jiného. Ale když máte nějaké třeba mokré dřevo, něco hoří, něco doutná, hoří to nekvalitně, je dusí to navlhlé. Dusí se tak, to, že tam nemá přístup kyslík. Tak se vytváří oxid uhelnatý. No. Takže takhle, aby jsme prostě to lidi uklidnili, že no dobře, tak pustíme dalšího volajícího, pokud teda má. Paní Lenka, myslím, je tady, takže hezký večer, můžete mluvit. Hezký večer, já jsem se chtěla zeptat na dvě věci. První otázka, jestli nevíte, jak se chová zvěř kolem toho zlomu v Kalifornii, jestli se třeba začíná stěhovat pryč, anebo jestli je všechno normální, protože to je důležitý, když byla tsunami 2002, tak mě nezahynulo ani jedno divoký zvíře, všechny včas utekly, protože vycítili to nebezpečí. Tak jak to vypadá v té Kalifornii se zvířatama? A druhá otázka, kam se ztratily žlutý vesty? To je všechno. No. Transformovali se na černý. Tak jedeme dál. No já děkuju za to. No co se týče zvířat, tak o zvířatech nejsou žádné informace. To by mě také zajímalo někdo, kdo bydlí v Kalifornii, aby poreportoval. Určitě doufám, že máme nějaké posluchače v Kalifornii, tak aby poreportovali, jak je to tam se zvířatama, ne teda někde v LA, ale řekněme v blízkosti zlomu San Andreas, tam v těch, já nevím, San Bernardino a tam v těch prostorech, jestli tam někdo je, tak jestli by mohl reportovat, jak je to tam se zvířatama, jestli tam něco lidé pozorují, že by byly třeba zvířata neklidná a tak dále a tak dále. No, to je jedna věc. No a ta druhá věc, paní Lenka říkala, no Vítku, jsem zapomněl. Kam se ztratili žluté vesty? Jo, žluté vesty, no samozřejmě. No kam se ztratili? No kam? No, splnili svůj účel. No. To je přece stejné jako v Christchurch, střelec. Všimli jste si, že zmizel? Hmm. Že o něm není ani vidu, ani slechu? Se střelcem z mešity, no, zmizel. Najednou klid po pěšině, no proč? No splnil svůj účel. A to je přesně to, co splnili žluté vesty. Však jsem o tom několikrát hovořil. Už před půl rokem, už dávno. No a je hotovo. Vymalováno. Achenská smlouva je podepsaná, tím je to dané. Mezi Německem a Francií. No ale musíme dát prostě dalším volajícím. Pokud teda máme, nás lidé poslouchají ještě pořád. No. Tak ještě Pavel asi není. Já jo, je telefon, jasný. Já potřebuji doplnit tu informaci o Německu, tak až dovolá posluchač. Dobře, tak jo. No on už tady, posluchačka už tady Slovenska je, já jsem s ní právě to domlouval. Takže pouštím ji do vysílání. Hezký večer. Dobrý večer, Iveta. Zdravím vás všetkých. Mňa by zaujímali tie podprahové frekvencie, ktoré už pán VK v predošlých vysielaniach okrajovo spomínal. Zaujíma ma hlavne ich zdroj, teda z čoho, odkiaľ pramenia a ako my ostatní ľudia, ktorí teda sme toho zúčastnení, ako ich môžeme eliminovať. Ďakujem veľmi pekne a budem počúvať. Všetko dobré. Také ďakujeme. No. Ja ďakujem za dotaz. No, z čoho vychádzají? No, je to otázka frekvencí samozřejmě. No tak když blinknete do struny, no tak má nějaký tón, je nějak natažená, je nějak naladěná, má ta struna nějaký průměr, má nějaký materiál. No a pokud víte, co je to třeba rezonance, to znamená, blinknete do jedné struny a vlivem rezonance se rezonance přenese na druhou strunu. Hned vedle ní.
a začne rezonovat. No, to je rezonanční efekt. To je fyzikálně velmi jasné, tedy pro lidi, co se zajímají o fyziku. Ale ten přenos je jasný, znamená přenos frekvencí. No a takhle to funguje mezi mozky lidí. Trochu jinak. Máte lidi, to jsou vojáci. A máte hlavní řídící frekvenci, to je, můžete říkat tomu, alfa samec, alfa male, ale to je ten, který takzvaně řídí na frekvencích. Ale pozor, nejsou to frekvence typu kytara nebo housle, jo? Ale mentální frekvence. Proto lidé, kteří mají, řekněme, tuto vůdčí funkci, takzvaný alfa signál, tak když přijdou do místnosti, tak všechno stihne. Všechno stihne. Všichni se otočí a koukají na vás. Protože vy jste vysílač. Vy jste alfa signál. Jste alfa vysílač. Toto není nic výjimečného. Má to poměrně velká část lidí, ale nedokáží to ovládat ke svému prospěchu nebo nějak důležitým způsobem. Nicméně je to součást výbavy bílé populace. Zdůrazňuji bílé populace. Alfa signalizace například nejsou přítomné u ostatních etnik. To je zajímavé. No, poprvé na to vlastně přišli vědci, kteří se zabývali eugenikou, teď zase, aby nás někdo zase z něčeho neto, že něco propagujeme. Ale pozor, to byla eugenika ještě ve 20. letech a tady v Německu, a to bylo ještě před nástupem Adolfa Hitlera k moci, ještě předtím, než se objevil v pivnici v Mnichově. A to bylo mnohem dříve. Takže, ale toto studia samozřejmě odhalují určité, řekněme, souvislosti, proč bílá rasa představuje největší ohrožení pro Chazariát a pro Chasidy. Protože bílá rasa je národem válečníků a budovatelů. Bílá rasa buduje anebo válčí. Válčí nebo buduje. To znamená dvě hlavní role. No a to je, tím je to dané. Já vám řeknu jednu věc, ale to je velmi důležité, a ty zase, aby nás někdo, že něco šíříme. Ale bílá rasa postavila chrámy, katedrály, viadukty, monstrózní díla. No a co postavili Židé v Izraeli? Nic. Vůbec nic. Jaká mistrovská díla vyrobili? Nic. Vůbec nic. Ale jedno jim bylo dáno. Znalosti procesu řízení a tajemství hmoty. Technologie, matematika, bankovnictví, termonukleární fyzika. A to je už vlastně jakýsi úvod do té nové knihy, protože to bychom se teď začali probírat a už bychom se natočili na další téma a už bychom to prostě nemohli prostě rozebrat. Ale každopádně se nad tím zamyslete, protože bílá rasa zkrátka má nemusíme říkat, že jsme jako rasisti, že si myslíme, že bílá rasa je ta nejlepší, je ta vyvolená a tak dále, a jsme postavili obrovské národy a dokázali jsme i zničit ty národy. To znamená, člověk, který má bílou rasu, je nejenom budovatel, ale i ničitel, válečný. Takže to by bylo na jinou diskuzi samozřejmě, ale je dobré se nad tím zamyslet a zjistit a uvědomit si, že zkrátka představujeme určitou hrozbu. Jestliže máte civilizaci, máte etnikum, máte populaci, která je populací válečníků a budovatelů, ta by mohla ohrozit plán na světovou vládu vyvoleného národa, který toho zdaleka tolik neumí. Takže to je třeba si takhle jako přebrat i, řekněme, politicky. No, ale dobře, další telefon tady čeká posluchačka, takže já ji vezmu do vysílání. Takže teď prosím, můžete mluvit, ptejte se, haló.
Dobrý den, já se jmenuji Michaela Dlouhá, jsem původní se z Prahy. Já se těším na knihu VK a už vím, že nám jí se boje přes rok. Moteně těším, protože jsem jí zvědavá. Neberu jakoby VK jako svůj zdroj informací, ale skládám si ho takzvaný pucle do ramady a myslím si, že se vidím, jaký je. Dobře, nějakou otázku, prosím, nějakou otázku? Otázku? Jak můžu zničit to, co se tady páruje? Kde mám začít? Zničit, ano. Kde mám zničit to takový, to jak říká, jakože ano, pokud se chcete zničit něco, tak jako, jak to mám udělat? Kde mám začít? Prostě přikazit ty plány, které se tady formují, tak. Lépe je nejdřív vědět, co zbudovat, než něco nejdřív zničit. Ano, začíná to být rodiny, tam je jasný. Takže to vychovává dcery, aby byly vlastenky, aby věděli, čí jsou, aby měli správný názor. A kde vám, jako, aby se to svět změnil, tak kde vám vlastně začít? Tak, tak to bude jako vždycky kruh rodiny, ale dobře, děkujeme. Dobře, díky moc, mějte se hezky. Já se dřív zeptám za posluchačku, protože těch dotazů tady je taky mnoho. VK, kdy bude ta kniha teda už konečně, nejdřív? Vy se to říkalo v září. Říkalo se v září, říkalo já se. Říkám, je to připravené na září. Já vím, že lidi jsou netrpěliví, ale... Pochopte, já kdybych se živil knihomolectvím, kdybych tak měl říct, a psal jenom knížky, no tak ta knížka bude napsaná za 2-3 měsíce, ale já píšu hodinu, 2 hodiny v noci, 1 hodinu v noci, 2 hodiny v noci, nemám čas jinak. Jak chcete napsat knížku? Já spím 4 hodiny denně, už přes 2 roky. Tak to zkuste. No, jako samozřejmě, tak já jsem na tady těch energo trincích, nebo jak se tomu říká, o těch Red Bullech a těch Silver Stars, nebo jak je to, ale samozřejmě tak je toho moc a nezvládám a nestíhám. No. Jasný, pohodě. Takže to není žádná jako legrace a já vím, že lidé prostě jsou stále jako netrpěliví a já jsem si říkal někdy, že jsem se jako uvrtal příliš jako do velké věci, že kdybych to věděl, tak bych asi to publikoval jako formu nějakých článků, abych to neřešil jako nějakou knihou, protože to je velký zátah naraz. Jo, takže a zároveň jako nevím, kolik lidí to jako osloví, takže jestli to třeba není zbytečná práce, protože tam... Já si myslím, že to bude velký bestseller, ano, protože hodně lidí potom... Technologický záležitosti a budu rád, když to prostě třeba někdo pochopí některé ty souvislosti a někteří lidé třeba, já nevím, se budou třeba zklamaní, že jsou nějaké, nebo nebudou splněny nějaké představy o tom, jaké jsou možnosti, řekněme, řízení. To znamená blízká budoucnost. Lidé se ptají na blízkou budoucnost, ale nedokážou zhodnotit a zkontrolovat blízkou minulost, která se odehrála. Jo, to je ten problém. Z toho potom pramení všechny chyby, které dělají národy, dělají vlády. Problémy nedokážou analyzovat chyby minulé. Podívejte se, uběhlo 30 let, a jaký je výsledek? 1,4 milionu lidí v exekucích, 800 tisíc lidí, teda 1,4 milionu exekucí, 840 tisíc lidí v exekucích, nezaměstnanost, lidé po 30 letech pracují za čtvrtinové mzdy. A na krku uhlíková daň. A uhlíková daň a v rámci protektorátu. Takže co se zlepšilo, co se změnilo? No, lidé se nepoučili z těch procesů. Z těch minulých. To znamená, znovu, někdo se ptá na budoucnost, ale nedokáže si vyřešit svůj vlastní minulost a poučit se z ní. To je důležité. Takže a to bychom se přecházeli do dalších otázek a témat. Nemáme čas, musíme dát prostor Vítkovi, aby Vítek dopověděl to, co potřeboval. To další 3 telefony tady čekají. Tak já to jenom dokončím. Tak Hitlerovým ministrem financí byl v letech 33 až 45 Johann Ludwig Lutz, hrabě Schwerin von Krosigk.
A v roce 1949 byl tento hrabě za válečné zločiny odsouzen k 10 letům vězení Norimberským tribunálem. No a Krosikova vnučka byla, je, a teď pozor, Beatrix von Storch, 47 let, která je místo předsedkyní AFD. Takže to jsou ty generační návaznosti, jakým způsobem oni to mají vlastně posichrované ve všech, prostě všech stranách, nejenom těch standardních, etablovaných, sociální demokraté, křesťané, křesťanští demokraté v Německu a tak dále, ale prostě i v těchto možnostech. Já jsem si tu informaci dozvěděl, taky jsem na to docela koukal, jako vy oraná myš. Jo? VK, co bys si k tomu řekl? Mě to docela zarazilo. Žádné překvapení, protože Evropská unie, nebo řekněme Evropské společenství, potom Evropské hospodářské společenství bylo založeno na nacistických základech, které si postavili ten projekt takzvané Evropy, společné Evropy na knize Pan Evropa pana Allergyho. Ano, mě spíš zarazilo, že to není pouze v rámci těch standardních stran, které uchopily tu moc v té Evropě, ti socialisté, ti křesťané, ti velcí, ale že oni to mají posichrované i v podstatě v těchto takzvaných alternativních stranách, ti Němci, jo? No, pozor, to je právě tím, nebo to je způsobený tím, že když probíhala denacifikace, tak se jednalo o potlačení oné superiority, nadřazenosti v myšlení lidí, tak, aby se neprojevovala ve společnosti veřejně. Ale uvnitř, doma, to je úplně jinak. No. Němci, však každý, kdo tady v Německu trošku jako zapadne do německého stylu, někde do rodiny, někde, že vás pozvou, tak najednou zjistíte to přepnutí, to vidíte přímo v té rodině. Nadávají na migraci, vzpomínají na Adolfa Hitlera. No opravdu, já jsem byl z toho v šoku, však to už je delší dobu, to je dávno. U kolegy, no, jsme byli na Vánocích, tohleto, že to byl pořádek prostě a jeho otec, starý. A, no a normálně v rodině, natvrdo. Takže, chápete? To není tak, jako, že víte, to je tak, že denacifikace to vymítila z toho veřejného prostoru. To je vymítce. To se neobjeví, to už nepočítejte. Ale doma, oni si o tom řeknou. Jo, to je ono. Doma oni si o tom řeknou. A nemůžete se potom divit, že když oni zakládali, i když jakoby měl být denacifikační proces jakoby dokončený, tehdy v roce 54, takže jako mělo být jako všechno jako ordnung, ale nebyl žádný ordnung. Zkrátka to bylo veřejně, jako veřejně, že už není nic, ale oni ty svoje s nacistickou ideologií uvažující aparátčíky nasadili do Evropské unie. Tedy tehdy společenství, potom hospodářské a potom teprve unie. Ale už tehdy a do všech politických struktur, německých stran. No, takže to je ve všech partajích. To je všude, proto i však spolušéf AFD, Alexander Gauland, ten taky měl. On byl tedy členem CDU, ale on odešel a tohleto, protože měl takové zvláštní prostě názory na migraci, která sice velice imponovala AFD, ale ty názory byly až příliš jakoby hnědé, jo? Kdyby to měl říct. To znamená, že jakoby měli mít buď jako právo, jako, že prostě na žádné prostě dávky a služby, že by měly být internováni a lehce to jako zavánělo prostě jako takovou tou agendou, jo, že o něm prostě jako říkají takové věci, jako, že jako myslí na půl jako nacista a tak podobně. No, takže Gauland, no samozřejmě. No a proto k němu dali samozřejmě lesbičku, dali k němu Alici Weidel a řídí AFD. No, čím je řízený. Dobře, můžu vzít ještě telefon, čeká dlouho, tak ho vezmu. Určitě, to byla jenom vsuvka. Prosím, jste ve vysílání konečně. Ok, tak díky, takže tady jsem Radek, jenom ještě
jsem chtěl takový tomu, co se děje v Itálii, vládní krize a projev Salviniho parlamentu, tak nějak krátce, protože jdeme nějaký tlaky ze Skovčíku na Salviniho, takový ty s těma lodičkama, jo, tak jenom to je k tomu nějak něco malýho. Děkuju, budu poslouchat. Díky, taky. Tak. No, já jsem to byl poslední telefonát, já jenom zdůrazním, to byl poslední, to už mám 22 hodin, takže prosím už, milí posluchači, nevolejte. Bylo to poslední telefon. Tak. Co se týče Salviniho, tak tam se schyluje předčasný volbám. On zřejmě zvítězí, vyhraje ve volbách. Otázkou je, jestli prezident, jestli ho jmenuje předsedou vlády. Protože tam by mohlo dojít situaci, že ho odmítne jmenovat, protože se mu zdá, že je takzvaně rasista a že je náci. Něco podobného bylo v Rakousku s van der Bellenem, který hrozil, že když bude zvolený ve volbách. Nakonec vyhrál Kurz, ale kdyby vyhrál Vítku Vodh, šéf svobodných. Hofr. Ano, jasně. Takže kdyby vyhrál Hofr, takže ho nejmenuje ministerským předsedou, protože má jakoby jako protimigrační a náckovské postoje. Tak jako Krapec trochu styl a la Miloš Zeman v obráceném gardu. Jo? možná, aniž bych chtěl dát nějak jako předjímat. Co by se stalo, kdyby třeba vyhrál třeba, nevím, ODS a Andrej Babiš by byl třeba o 1% bod vzadu a bylo by to tak nějak nastavené, že Babiš by mohl udělat koalici a mohl by i Petr Fiala udělat koalici. Koho by Miloš Zeman pověřil sestavení vlády? On by řekl, tady mi přinesl podpisy, že má pro 101 a Petr Fiala by mu tu 101 na papíru nepřinesl. To je otázka. No a on na to vlastně už jednou odpověď dal Miloš Zeman. On řekl, že pověří sestavením vlády po volbách jenom toho, kdo mu přinese na papíru 101. Takže jednou on už to řekl. To, jistě víte, že Miloš Zeman to řekl, že na 101 se hraje. Takže vidíte, že i v tom Rakousku a konec konců uvidíme i v Itálii, že se může stát, že Salvini vyhraje parlamentní volby, ale prezident italský ho nejmenuje zkrátka premiér, protože mu nesedí, protože je protimigrační. To se všechno může stát, takže musíme nechat jako ten čas jako dojít, uvidíme, jak se to vyvine v Itálii, každopádně tam je to znovu, tam je to úplně stejné. Zkrátka velká část veřejnosti migraci nechce, ta podporuje samozřejmě ligu Salviniho, ale pozor, je tam velká část lidí, kteří jsou otevření migraci, kteří podporují socialisty, združení těch 5 nebo 7 hvězd, jo, to jsou ti neoliberálové italský, to jsou ti nejhorší ze všech. Otevření Bruselu úplně dokořán. To znamená, co nejvíce migráčků přivést do Evropy. To je jejich cíl. A myslíte si, že oni v těch volbách jako se tam dostali náhodou? Ne, Italové je volí. Jak je to možný? No, protože Italové jsou přeprogramovaní. Velká část voličů je výchovou a školstvím italským přeprogramovaná. Volí migraci. No a já se obávám, že pokud se něco nestane, něco radikálního ve smyslu, řekněme, změny minimálně výchovy ve školství v České republice, tak za pár let bude opravdu hotovo. Protože už dnes vychází z českých škol, řekněme, ne vlastenci, ne vlastenecká mládež, ale globalizovaná. Zkrátka oni nechtějí být jako Češi vnímáni, ale jako mladí Evropané. To je ten problém. Takže máme 22.05, máme
konec našeho vysílání. Lehce jsme přetáhli. Já se s vámi loučím. Loučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Pavle. Uslyšíme se opět v pátek příští týden po 19. hodině a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Doufám, že se vám to dneska líbilo, že jsme vás obohatili odpovídajícím způsobem informačně, no a že si najdete na nás příští týden opět čas. Takže já vám všem přeji krásnou dobrou noc. Já se také připojuji, loučím se s vámi, se všemi milí posluchači. Děkujeme vám, že nás šíříte, že jste nás neopustili v dobách těžkých, když nám byl zrušený kanál Svobodného vysílače. Děkujeme také všem, kteří nás podpořili. A samozřejmě přidejte si i naše odběry na sociálních sítě YouTube hlavně, protože já jsem zamakal během tohoto týdne a v podstatě jsme udělali komplet znovu všech 94 pořadu, téměř 100 pořadů s panem VK od vlastně zahájení naší spolupráce se Svobodným vysílačem od 27. října 2017. Takže je to tam všechno komplet. Máte naše kanály pod odkazy pod jednotlivými studii na stránce Svobodného vysílače pod studii. To znamená, že prosím přidejte si naše odběry na YouTube, abychom dosáhli opět těch stejných čísel jako dříve a mohli dále expandovat a dále růst, pokud to jenom trochu bude možné. Takže to je všechno ode mě. Zdraví vás Vítek. Zdravím tebe, Pavle, moc děkuji. Zdravím i tebe, VK, milí posluchači. Děkujeme vám, že nás sdílíte hlavně, protože to je důležité. Prosím, sdílejte nás masivně, protože potřebujeme opravdu zase zpět se dostat na ta čísla. A jedině vy nám k tomu můžete pomoci a společně můžeme budovat tento náš alternativní způsob pohlížení na informace a události, které kolem nás proudí. Takže děkuji vám, mějte se hezky, díky. Mějte se krásně, tak to se s váma loučím. Naschledanou.